Kurva, hymna! Hymna, Kostarika, ty vole, kde to je? Jo, prdele. Kurva, Španělové vypadnou Kulišovimu, ty vole. Kámo, Japonsko, Kostarika. Bylo... Noble patria tu hermosa bandera, expresion de tu vida nozda. Ty vole, to zpívat, yes. To je potřeba nějaký podmas. No, my jsme na to prostě stejně neměli, už ten tým není takový, jaký je. A podle mě on je z toho fakt jako otrávený, jako bytostně, že prostě už... Přes 150 nahrávek možná a měl úspěšnost 98,5%. Mm. Jo, takže... A viděl jste, umí dávat góly, umí střílet. A nevím, strašně se mi líbí. Fakt jako zajímavý hráč, takže... Jako tam pravý back Maroka je Hakimi. Hakimi ho natře zcela jistě. To je jistě. Ty kokos. To je naprosto jistý. Tam je to je Achraf bez šance. Achraf bez šance. Hlavně ty vole, by to bylo kurva jednodušší pro Portugalce, proto tomu tak fandím, ty vole. Ahoj, vítám vás u novýho podcastu, je tady další díl World Cup podcastu. Klasicky vás zdraví Úderná dvojka, Velká Práža, ahoj. Ahoj. A je tady dneska s náma Dan, který dostal mikrofon od mrtvýho fanouška City, ahoj. Čau. OK. A je tady Luboš, který neumí parkovat, ahoj. Čau. Čekali jsme na ní hodinu a čtvrt. Každopádně. Velko, co se drží za hlavu. Velko, je to úplně prdel. To radši nic neříká. Velko, pojď nám říct, co se dneska děje. Mohl jsi začat, že tak to dostal mikrofon od mrtvého jakože to je čo za úvod. Však jsme se o tom tady bavili, ale celou dobu už to říkali. Tak vy jste, já to bral jako fakt, to tady někdo řekl, vole. Myslím, že, no ty ne, nebo někdo z lidí to tady říkal. Já jsem to vytrasoval. No, však Lubo. My heritage, vole. No. Pusa na plešku, no. Tak jako. Ty vole. Ako nehnevaj, keď sa na mňa. OK, takže na Hero Hero sa teda pozrieme na Beckhama ako na nepriateľa číslo 1. Ďalej tu ide mať nepriateľa číslo 2, to bude Lukaku a Courtois. Potom tu mám nejakých hráčov alebo tímy, ktoré vás nejak najviac sklamali, respektíve, ktorí vás nejako najviac prekvapili. Proste nejaký pokec o hráčoch a možno bližšie sa asi pozrieme na tých našich Angličanov, ktorých asi sledujeme, takže najviac, čo sa týka teda Premier League. Takže Angličania, nejaké najlepší hráči, najhorší hráči, nejaké kauzy, Courtois a nejaké otázky live z Discord skupiny, ktoré tam budú behom podcastu určite chodiť a budeme na nich reagovať. Takže asi toľko, Luky, to je vlastne Hero Hero verzia. Môžeš niečo doplniť? Yes. A zároveň tu jedeme teda live tentokrát snad. Poprvý jedeme jiný podcast než Rozkecáno, live i na Discordu. Live. Je to tak? To je velká věc, tady se dějou věci a dokonce i Dan, o jehož mikrofonu jsme se bavili, tak to taky zprovoznil. A stejně tak i Lubo, jediný, kdo to nemá zprovozněný, je Johnny. Protože správnej fanoušek Arsenalu. Stejně jako Arsenal šetří. Jo. Šetří na telefonu. Vlastně tak, on dodržuje tu politiku jejich. On šetří na telefonu, šetří. Ale držák na telefon má za 8000, že jo? Jako yes. Pepe. Klasika. Případně, ale ty vole, teoreticky bys mohl prodat ty, Dané, telefon. To je, vole, nějak nový stadion a nic v něm nevyhraješ, vole. Jo, tak já mu prodám starý telefon, no, tak, který už nepoužívám a vlastně ho používám, yes. Když ten můj hlavní je rozbitej. Yes, ten bys mu mohl dát, to by docela, to si myslím, že jo. By koupil. A hlavně musí zahrát, to by Johnny pojďme na to, musí zahrát levýho beka. No, každopádně, kromě těch Lovenců tady řešíme. Tak, já jsem chtěl povedat, že pojďme nakladat Johnnymu aspoň také 2 minuty, ale můžeme jít na podcast teda. Můžeme, tak já bych jakože jenom, no tak pojď. Jako tak se tomu nevyhneme, to padne mezi řádky prostě během celého podcastu. To je pravda, možná i na řádku. Pátej, co tady není, tak dostává bídu automaticky. Je pravda, tak. No. Dobre, tak budeme akože medzi riadkami mu teda nakladať, takže ideme na teda na ten podcast. Tak jo. A ja jenom ešte som chtiel teda říct, že kromě toho, že to poslucháme live, tak posloucháme live. Tak lidi na Hero to můžou poslouchat live, konkrétně na Discordu, tak tam máme i skupinu, kde občas takhle před začátkem podcastu kecáme, řešíme tam ještě větší píčoviny než na podcastu, takže nic určitě zajímavého se tam nedozvíte.
Ale dozvíte se třeba, s kým Vilko jede na dovolenou, jo? A takovýhle detaily. Nebo to, že včera seděl uprostřed stolu a okolo něj bylo 14 čajek. Jo. Takže... 10. 10. 10. No ale ještě 4 vám donášeli pití a střídali přesně se, takže dohromady. Těm by se nelíbil, kdyby řekl, že nejsou ženský Vilko. To jako není hezký. Přesně tak. Ty bys je dost jako... ignoroval, to by si jim určitě nelíbilo. Takže Práža měl sušit. Takže tak. Yes, přesně tak. No, takže spoustu takovýchhle píčovin a vtípečků můžete zažít s náma na Hero Hero a zároveň nás tím i podpoříte, takže budeme rádi, když se tam přidáte, je tam něco přes 200 lidí teďka, takže uvidíme. Třeba do konce roku, kdyby nás tam bylo 200 pade, tak by to bylo dost bomba. Tak budeme rádi, když se k nám připojíte. herohero.co/fotbal netradičně a podcasty tam zároveň můžete poslouchat i formu audia, Google Podcast, Apple Podcast a můžete si jezdit v autě, jenom nedoporučuji jezdit s Lubem, ale když budete jezdit bez něj, tak si můžete normálně poslouchat podcasty v autě, pohodička a nebude vám to žrát data. Právě když jedeš s Lubem, tak máš takže... víc času na poslouchání, že? Při parkování ještě. To je pravda, protože on pravděpodobně špatně zabočí a pak bude dlouho parkovat, takže si poslechneš podcasty i dva. Ty vole, vy jste metlové, vole, kamo, trochu, nebudu se vyjadřovat, tady lidi, co žijou v Praze, v centru, tak vědějí, vole, jak se tady parkuje. Já vím, prostě, když tam žiju. Stojím na invalidech. Ty máš i řidičák, ne, no. Pražu. Ty vole, já jsem dodělal, ano, nebudem řešit, ano, já to řeknu, že už to začal. Kámo, já jsem dodělal řidičák a 2 měsíce na to jsem začal pracovat jako rozvozce pici. Mm. Takže jsem jakože hned závodil a dělal jsem tam skoro půl roku. Věžděnej. Byla moje nejdelší práce, kterou jsem dělal. Yes, ty vole, jsem tam jezdil v malých uličkách jak závodník, ty vole, golfa, ty vole, přetaktovanýho, nebo jak se to říká, ty vole, závodil jsem. Ale jak jsi povedal, jsi závodil, měl jsem úplně vypnutý cestoviny von. malých uličkách mostu, jo. Yes, tak tam mezi jsou motorky, vole. To je jedno, tak já nejsem žádný autář, vole. Prostě to jelo rychle, víc čipnuté. Než mělo. Čipnuté. Yes. Yes, čipnutý, je to tak. Akorát jsme čipy nosili do školy na oběd. No, každopádně. Vy jsme mali strávenky, tak je to lístkové. Víš, nechcem kurva začít, ty vole. Jak se, ty strávenky, víš, také, prostě na papír, víš. Dneska budeme hodinu a půl řešit hodinu. 10 minut se kouknem na fotbal, vole. Ale to bylo hrozné, kámo, lebo ty vole, ty se ti vždycky, tam potom ani meno nebylo vidno tvoje, ani nič, ty kokso. A to furt existuje, ne? Ty Sodexa, vole. No jasně, kámo. To normálně dostávají lidi a... No jasně, na jídlo ale ne, tak. Myslím, že jsou stravenkový karty, kámo. Ty, je to ale v škole. Lubo. Ne, jsou ale, ty ne, normálně. Normálně mají aj lísky. Ale já vravím, že v školské jedálni, víš, že ten, kto platil za obed, tak mal nějaký doklad, že chodí na obed, nie? No a v modernějších krajinách mají čipy alebo něco. My jsme mali také tie, no prostě kartičky. Oranžová kartička s menom, striedou. Průkaz. Obědový průkaz. No. To bych, uzavřel bych tu kapitolu. Je, a Kuchařka ti vždycky musela očkrtnout. Budeme se bavit normálně o těch. Že jsi to sežral celý a že se nevyhodil zbytky. Obědový průkaz. No Vlko, a co bude v té YouTubeové části? Třeba jsme jako v 8. nebo 9. minutě, tak bych možná se dostal k tomu, co bude na YouTube. Budeme nakladat Johnnymu. Ale ne, tí, ktorí ste počúvali vlastne ten druhý MS podcast, tak bude to vyzerať nejako podobne. Budeme nejako postupne prechádzať jednotlivé skupiny, jednotlivé zápasy a nejako budeme komentovať teda, čo sa udialo, čo sa neudialo. Zároveň ľudia na Hero majú trošku výhodu, pretože my tu nahráme vo štvrtok a tento podcast vyjde na YouTube asi v sobotu alebo v nedelu. Takže no, opäť dáme do pozornosti. Určite v nedeli. Určite v nedelu. V sobotu. A je to i píčovina, aby to vycházelo v sobotu, protože v pátek vyjde rozkecáno teprve na YouTube. Čiže niektoré veci hodnotíme vlastne, no akože väčšinu skupín, okrem tej jednej, vlastne vyhodnotíme behom toho podcastu a vlastne tú Brazíliu, Portugalsko, kde už ale tie dve najväčšie týmy vlastne postupujú, tak vlastne vyhodnotíme až v tom ďalšom podcaste, respektíve to už možno bude aj po 8 finále. Takže len to dávam do pozornosti, že nahrávame to vlastne vo štvrtok večer pred zápasom Nemecka.
respektíve Španielska, aby som bol korektný. Yes. Takže asi taká trošku je výhoda pre tých, ktorí nás počúvajú live na Hero, že fakt to majú také, že aktuálne, dá sa povedať. Vy ostatní to máte trošku menej aktuálne, ale tak musíme to nahrávať vo štvrtok, lebo cestujem. Takže asi tak. No a začneme teda skupinou A, ktorá vlastne už sa aj odohrala celá. Minule sme riešili vlastne iba tie prvé zápasy, ak sa nemýlim. Teraz máme skupinu celú odohratú, postupuje Holandsko a Senegal. A ešte keď sa teda vrátime, alebo keď teda prejdeme na tú skupinu A, tak by ma teda zaujímalo, ja som sa to minule pýtal aj Johnnyho, aj Vojtu, že ako sú vlastne spokojní s týmto World Cupom, ako ich chytil, tak teraz začnem podobnou otázkou teda na vás, Ľubo, ako ťa chytil tento World Cup v zime, iný termín, jednoducho niečo netypické, baví ťa to, nebaví ťa to, si nejako tak akože žiješ si ten World Cup alebo ani nie? No, tak ja myslím, jako určitě lepší, když je to přes prázdniny, nebo minimálně ty minulý mistrovství světa, prostě mi přišlo, že kdo má rád fotbal, tak si podle toho i ten den klidně zařídil, nebo prostě bylo takový příjemnější o těch prázdninách, no, ale jako nevím, no, nějak mě to, já jsem to jako neřešil, jakože jsem se neřadil ani k těm, co si říkali, že se nebudou dívat, nebo že je to v Kataru, že to je prostě na hovno, a ani k těm, kteří by se to nějak extra těšili, ale spíš mě to baví z toho důvodu, že vlastně naše repre tam není a není tam ani jako vlastně žádný v uvozovkách klub, takže se dá fandit jenom těm hráčům, který mám rád nebo rád sleduju, takže pro mě je to takový uvolňující, rád se na to kouknu. Ten fotbal jako takovej, prostě ten úplně, když se začaly hrát ty první zápasy, tak to bylo celkem strašný, ale to se asi dalo čekat. Ty skupiny prostě o čtyřech týmech jsou takový, že stačí jedna výhra, jedna remíza a může se jít dál. A jinak, nevím, některé zápasy byly super, některé byly slabší, prostě koukáš se na 0-0, kde se vlastně vůbec nic nestalo. Třeba Uruguay s Marokem mi dluží, nebo teda s Jižní Koreou mi dluží asi 2 hodiny života, takže to jim pošlu na svaz. A jinak jako, nevím, no, je to takový, možná ty hráči třeba se trošku bojí, se zranějí. Některé ty zápasy v kámoš ten sází pravidelně do 15. minuty, že to bude 0-0, vyšlo mu třeba 25 z 26 zápasů. A myslím si, že i většina prvních poločasů je snad 0-0 až na nějaký výjimky. A je strašně málo gólů padá. No, vlastně, že je 0-0, tak vlastně to si sorry, já jsem mimo. Ne, ale tyjo, někdo psal, že to ne, že padá hodně gólů, ale tak to bude možná kvůli Kostarice, že jo, která fásla, potom máš 3-3, prostě Ganu s kým to hráli, 3-3. 3-2 to bylo s Portugalskem. Z nějakých prvých 54 gólů, které padly na World Cupe, myslím, že iba 19 bylo v prvom polčase. No, takže jako je to takový prostě přetaktizovaný, dneska i ty nároďáky se strašně vyrovnávají, že 3-3. V podstatě jo, Srbsko, Kameru, ne Ghana, jasně. Jo, Ghana byla 2-3 s Portugalskem. Takže je to takový, prostě baví mě to, ale není to, že bych z toho byl unešenej. No. Jako když jsme byli menší, 2-10, 2-14, tak to bylo takový svátek. Teď je to spíš takový, že no, se na to člověk povídá. No. Souhlasím, já to mám úplně rovnako. Dan, ako vnímaš ty tento World Cup? Uh-huh. Pozdává zatím ten termín a celkovo ta atmosféra. Jak jsem mluvil v minulém podcastu o tom, že prostě je to teď v tom období, který je strašně hektický, jak máme plný plány všichni a vlastně naše životy jsou mega busy a bude strašně náročný si do toho jako najít čas, aby ses jako mohl live koukat na ty zápasy. No tak já jsem to vzal zodpovědně a od prvního dne, co začal World Cup, tak jsem nechodil do školy. Právný přístup. No, jak říkal Lubo, prostě lidi, co mají rádi fotbal, tak si podle toho ten den zařídí. Já jsem já myslel, když tě je 16. celý semestr jsem měl 100% docházku. Dan fandí si ty, jemu to zaplatí táta. Škokot. Jo, no. Dan dělá pravidelně zkoušky v prosinci, protože tam jsou si ty marný a na jaro pak má volno. Asi. Jo. No, tak ne. Takže prostě viděl jsem hodně zápasů, ale necítím z toho takovou tu důležitost. Víte, jak
včera prostě, dneska vypadla Belgie a vůbec jako mě to bylo jako, ve finále jsem necítil, že to je nějaký skandál nebo něco, prostě jsem předtím, přitom i jako teď na konci té skupiny jsem s tím nějak počítal, stejně tak včera hrála Argentina, kdyby Argentina prohrála, tak je prostě mimo a já jsem před tím zápasem si prostě řekl, hej, ale vlastně, no to není tak důležitý, prostě, nebo nepřišlo mi to. Kámo, tak zrovna, kdyby vypadla Argentina, tak by to úplně řešili. No já vím, že by to řešili, ale předtím a při tom momentu jsem prostě necítil tu tíhu na tom. Říkám prostě, že... Ty bo, tak to já teda docela, jo. No tak... My jsme koukali na ten zápas tady s Vlkem během rozkecána a jako Poláci byli teda naprosto tragický, jo, že se dostali jen za půlku, koukal, ale... Ale prostě... Ale já si říkám, že... Třeba jenom odskočím, že všichni nadávají, že bude víc týmu na mistrovství světa příští rok, teda příští sezonku, jako příští ten tu čtyřletku, ale zase prostě bude víc zápasů, jasně, budou slabší soupeře, ale i to Mexiko to včera rozbalilo, měli prostě, oni měli skoro 30 střel, jo, takže a úplně zbytečně první dva zápasy, podle mě to nějak, já nevím, jestli jako si mysleli, že i s Argentinou urvou plichtu, prostě oni v těch prvních dvou zápasech fakt skoro nic nepředvedli, a, nebo nic, byli lepší asi než Poláci, ale a najednou tu Saudskou Arábii, která přehrála, nebo byla minimálně vyrovnaný soupeř Argentině a úplně je jednoznačně měla porazit jako Polsko, tak je úplně zničili v podstatě, oni je to točili, takže možná, když bude třeba víc zápasů, tak ty zápasy budou zajímavější, protože si řeknou, OK, budeme hrát 5 zápasů ve skupině, nemusím prostě přemýšlet, abych první zápas neprohrál. To byly jediný jejich 2 góly, že jo, proti té Saudské Arábii teď. Oni neměli v těch prvních dvou zápasech ani gól a já jsem to s tou Argentínou to prostě hrál na beton a spolíhali se, že to skončí 0-0 a budou postupovat na remízu a pak to uhrajou s tou Saudskou Arábii a prostě ta karta jim nevyšla a nakonec na to doplatili. A ještě by bylo hůř. Ale co si myslíte o tom, že postupují týmy na žlutý karty? Já jsem to chtěl zmínit zrovna, ale já si pamatuju, že to se řešilo i naposled někdy. Jak bys to vyřešil? Na euru se to řešilo. Minule Senegal nešel na žlutý Senegal, karty. Senegal pro 4 roky nešel vlastně no, do jsem čet, na žluté karty. Někdo říkal, že by se třeba měl soudit podle něčeho, co určí jako kvalitu toho týmu, že jo? Ale... Někdo psal třeba střely, ale prostě víš co, máš tým, který dobře no, brání, jako, jasně, všem se líbí střely, góly, ale je umění i prostě nedostat góla, jo, a někdo tam psal, že prej se musí, někdo říkal, že se musí prej rozhodnout podle toho, co se dá do zápisu, takže tam jsou prostě no, žlutý karty, jo. Mně se páčí ta myšlenka, která dneska... Počkejte. Mně se páči ta myšlenka, která dneska vlastně se objevila na internete, že jednoducho zápas neskončí remízou a keď skončí remízou, budou penalty, aby se určil, kdo vlastně vyhrál a vzájemný zápas bude rozhodovat. Jako, to je logisticky je to zase prostě náročný, víš co. Jo? A je to ale zajímavější mnohem, pro diváky je to skvělý. Ale... No jasně, no. Ale... Nemusí být predlžení. Ne, jenom penalty rovno. Jenom penalty. Prostě penalty rovno. Rovno penalty. Získáš obod viacej. No oni jo, teda... a získáš 2 body prostě, no. Jo, mě by se taky líbilo víc. Oni teda oni stejně dostali fíka, že jo, ale šli by na žlutý karty Poláci, ale jo. To je, jako je to, víš co, trefíš prostě blbýho rozhodčího, který má pocit, že od začátku chce dávat karty a ty rozhodčí na tom jsou některý jsou strašný, jako prostě ty. To je pravda. Takže kdyby to pískal jeden člověk, jednu skupinu, jakože, nebo jeden člověk, prostě třeba by se točili stejný rozhodčí v jedné skupině, OK, tak prostě si řekne, že píská furt stejně, tak jste se nechali vyhecovat, tak Mexičani jsem koukal nějaký zápas, měli snad 5 žlutých karet, proti Argentině možná, tam se řezali, tam jich možná mohli mít ještě víc. Jo. No, ale víš, ale furt si řekneš, kámo, máš i koukáme na tu Premier League, že prostě frajeři nedají kartu celý zápas a pak jedeš jinam a ty vole máš 3 žlutý za poločas za úplný kraviny, víš co? Jo, to je pravda, to je dobrý point. Takže na tím jsem ani jako nepřemýšlel. Jako mě by se líbila ta myšlenka těch penalt, no. Ta myšlenka těch penalt je podle mě skvělá a mě by se to líbilo i v lize klidně. Že jako proč jsou vlastně remízy? Jakože víš, že mě by se to líbilo klidně i v ligové soutěži. Prostě když je remíza, tak penalty a rozhodne a víš, a nedostaneš teda 3 body, ale dostaneš 2. Takhle je to v hokeji, pokud se nepletu, ne? Že když je remíza, jak jsou nájezdy. No.
No, prodloužení. Aha, já teď zase, prodloužení ale... už bych nedával, to bych je tam netáhl, tě tam netrápí, ale jako ty penalty, to si mě přijde mega zajímavé. Ale zase je zajímavý, že v hokeji, když se hraje playoff, tak ty rozhodující zápasy nemůžou, nikdy nejsou na jo, to je do nekonečna. Vždycky se musí rozhodnout ze hry. Takže v tom, zase to je naopak fotbal, který do nekonečna by se nehrál, že? A jdou se kopat penalty, takže můžeš prostě prohrát mistrovství, teda ligu mistrů, mistrovství světa na to, že ti ujede kopačka, že? Jako tedy mu v Moskvě. Takže... Ale to je za mě úplně v pohodě, jako. No jasně, jasně. To je prostě součást toho. Já bych som v ligě určitě nic nemenil, já bych som v ligě určitě nechal remízu, to podle mě vůbec nehrá rolu. Ne, ale to nejde o to, že to jako hraje rolu nebo ne, jakože ono by se to, na mistrovství světa by to jako reálně pomohlo, ale v té lize mě přijde, že je to prostě jenom zajímavější prvek, že já bych chtěl vidět penalty, když skončí, když je remíza, protože ty penalty jsou super, tyve, za mě penalty je jedna z nejzajímavějších částí jako fotbalu, že prostě ten penaltový rozstřel, nemyslím samotná jako penalta, ale ten penaltový rozstřel, to je super, já se vždycky hrozně těším, když se jako nějaký týmy dostanou do penalty, se těšíš na ty penalty. Já za mě, kdyby byly jako po remíze, by to byla bomba, protože by se mnohem častěji stalo, že prostě outsider může porazit favorita. Já bych nechal nájezdy jak v MLS, anebo rozhoz golmanů. Kamo, to je mega dobrý, vy to jste viděli, ne? Jak to fre... No, kamo, oni mají proti sobě blízko bránu, ne úplně fotbalu, ale nějakou nižší. A normálně můžou dát gol z výhozu, anebo to pust, nebo prostě z odkopu a hulej to do sebe. Vybíká. A prostě opačno. Gol, tak vedeš 1-0, víš co? To je mega dobrý komu. Načasová MLS, kámo. A nebo by si mohl World Cup, nebo prostě FIFA, udělat nějakou oficiální organizaci, která by měřila XG, a to by byl celkem směrodatný jako udavač nějakých statistik. Hrozně složitý, aby to bylo dlouhodobé. Ano, to, no. Říkám, to by se musel udělat prostě úplně nová organizace oficiální, která by to měřila. Museli by být sestavený pravidla, víš co, jaká šance má, kolik bodů do toho XG, jako je to strašně... To je hrozně složitý, říkám, kámo. Že to je jako komplikovaný, jen jako mě to napadlo, že kdyby se to dokázalo... Vem si, že v Premier League kdyby se dokázalo zrealizovat... Dobře dát čáru. Kdyby se dokázalo zrealizovat, já neříkám jako... Nemám žádnou představu, jako neřeknu ti jak, nebo takhle, ale chápeš, kdyby se dokázal zrealizovat, tak XG je prostě směrodatná statistika, podle mě. A která může určit, jaký tým je lepší než ten druhý, když ale mají stejný skóre. Ale co potom ty týmy, čo no, brání? No ale počkej, ale, no ale XG by bylo až potom, co máš stejný skóre. A prostě XG určuje, kolik jsi zasloužil gólů. A jakmile máš víc gólů, než si zasloužíš, tak vole... To prostě určuje. A keď máš dobrého bránkára, keď máš Dechea zase... v bráně, ktorý ti chytí 10 gólov viacej, v minulé sezóně chytil Dechea o 10 gólov viacej ako priemerný gólman. No. Chápeš ma, že prostě chytil o 10 gólov tých XG viacej Dechea ako priemerný gólman. Ederson mal myslím minus 1, niečo, Dechea mal 10. Prečo by si mal ty trpieť na to, že máš skvelého bránkára, ktorý ti chytí 10 jasných gólov a ty by si mal prehrať? Dáva to smysl. Prostě máš špatnou obranu, to je snědodatná statistika. Kámo, ale víš ale co... Ale máš skvělého golmana, prostě. Golman je či součástí týmu, kurva. A ten ti předává ty body. No ne, ale... Prostě jinak bys dostal gol. Ale je to takový, ale je to takový, kámo, na jednu stranu jakoby nespravedlivý, víš co, protože... Oproti komu? Jako, no tak protože jako fotbal se nerozhoduje podle toho, jestli hraješ český fotbal, že jo. Víš, jako že... Můžeš prostě hrát ze zadu a být úspěšný. Můžeš mít vysoký XG jako s defenzivním fotbalem. Když jdeš na breaky, který neproměňuješ. No. To, a to není hezký fotbal, ale máš prostě XG. A určuje to prostě, když vole posledních 5 let se hraje Tottenham City, tak kolikrát Tottenham měl větší XG a přitom vole měli držení balonu 20. To úplně jedno, jestli jako dominuješ hru. XG neurčuje, jestli dominuješ hru. Nevím, ako by sa dostali týchto téme každopádne. Řešili sme ty karty. Ty karty, vole. No nic, jdem řešit radši. Ale mně to jako nepřijde jako špatná myšlenka od Dana. Jen je to těžce ale... No. Jo, je to těžce zrealizovatelný a je to jednoduše se to dá ojebat a jednoduše se to dá no, jakoby... Jak no, říkám, prostě to by prostě muselo být... Takže... To by musela být nějaká obří knížka... A prostě tam by museli... No to by musel dělat nějaký robot, kámo. Právě. A viděli jste, viděli jste dneska robota, kámo, co píza offside tomu Chorvatsku. Tam reálně ten týpek nebyl vidět přes toho druhého. Jako.
To je plná sračka. Takže to by bylo a jak to vyřešili v Premier League, udělali tu čáru tlustší, nebo? No, jasně, no. Bude padat víc golů, uděláme to tlustší. Za mě každopádně, čo týka majstrov světa a tých remis žltých karet, vlastně pri Poľsku to nie je téma, tam to nakoniec nerozhodovalo, ale samozrejme mohlo, bolo to taký scenár. Tam to je jednoduché na majstrov sveta vyriešiť vlastne to penaltovým rozstrelom, ako to vlastne chcú od ďalšieho roka, čo je za mňa jednoznačná topka. No od ďalšieho roka, od 4 rokov, no od 4 roky to chcú vlastne v Amerike už spojazniť. No to říkám, vole, tak ti, to budú nájezdy, bomba. Kámo. To bude bomba. Bomba. Čiže dobře. Bude... Budú tam penalty a v ligovej sezóne to pre mňa nemá jednak cenu asi riešiť v tomto podcaste, jednak no, máš tam už v lige viacero tých ukazovateľov. To, ako, Amerika, to, v lige, Amerika to udiala ako Katar. Katar proste nalákal fanoušky, jo, bude alkohol a pak dva dne pred začátkem to zakázali Amerika, jo, budú penalty. A pak, pardon, ale v naší zemi je to nelegální, my musíme jít na jazdy, vole. Sorry. Kámo, najazdy by boli super, ty vole, Neymar vyšiel, Neymar vyšiel sám na bránkára, ty vole, by tam robil tie kľučky, tancoval by tam okolo tej lopty. A oni na to mají asi 5 sekúnd, myslím, nebo 6. A ty brankáři vybíhajú úplne prostě... mimo vápno, že jo? Jo. To je mega daleko. Ty vole, teraz si predstavte Marco Salonza, ten by toho napálil, ty vole, ja tam nestížem, ty vole, zabehnúť za 6 sekúnd, ja to proste napálim, vieš, ty vole, Marco Salonza, boom, z diálky. Ale reálne si myslím, že ako dřív, to, nebo to bolo třeba, to je tak, nejaký 2000 třeba 3, si myslím, 4 sa to dělo v Americe. A podle těch televizích, a dneska kámo, já si myslím, že golmani jsou na takový úrovni, že by měli jako celkem problém ty hráči dávat ten gol. Protože když by byly stejný pravidla, že oni můžou vyběhnout fakt daleko, tak dneska ty golmani chytějí nesmysl, že jo. Takže to si jo, představ, ale že když vyběhne hodně, že... jako prostě přelobuješ. Ale stihneš to kámo za 5 vteřin, víš co? Nevím. Dáš hlavu dolů na chvíli, ty vole. Jako strašně mě to zajímalo fakt to vidět, jak by to řešili, protože kámo, vem si, že ty hráči dneska běhají spoustukrát sami na kasu a vystřelí to po zemi doprostřed. Asi z 50% případů. A tam jsou pod tlakem, jsou unavený a tak, no, tady by na to měli čas. No. Srte na fotbalový nájezdy, no. To je úplně nereálný. No, nikdy by som na fotbalový nájazd neposlal Markusa Rashforda. A já ne. Ten by to narval co největší silou. A doufal by, že mu... To je poslal Sterlinga, ten by se vrátil. To je snad nejhorší. Já bych dal Rudyho a ten by to nahulil rovnou ze stojek. Z toho. Bez puntíku, kámo. Z puntíku. Z toho puntíku. Kdo tam zastřelil v té bráně. A golman, já už nejdu, jestli on pojede znova, kámo. Jo. No, pojďme se zopak na skupinu. Skupina A, aby jsme to nějako, už tam nějako pohli, tyhle, ale proto řečíme Johnnyho parkování a neviem čo všetko a teraz futbalové nájazdy. Vedeli ste, že musí deti Fanchálovi tykať? Cože? Pykať? Komu? Fanchálovi prejkám mu vykaj doma. Jo, to viem a to bola kauza, keď bol trénerom United. Fakt? Ale deti kámo... Ja som to vtedy... Jo, ja viem, to sa niekde rozoberalo, že keď išiel do United, bol United, že mu vlastne vykajú, no. Ty kokos. Pustý. To je úvod. Nie, to je všechno. Nic nechci. Máme ešte nejaké zaujímavosti k Holandsku? No, Holandsko není zajímavý. Je tam Depay. Nie, každopádne... Chakpo. Chakpo. My hlavne Gakpo. Na ČT říkaj, že je Chakpo a že je neznámý hráč, říkal Martin Hašek. Teď. Že ho neznám. Milu, ty vole. Bomba trenér. To bych chtěl, aby mě trénoval, ty vole. Je hodně známý. A podpořil Luděl Zelenka. Cože? Podpořil Luděl Zelenka, vole, který říkal, že Žirut nehrál na MS kvůli Benzemovi naposled. Takže za mě v pořádku. Český fotbal je v dobrých rukou. Já tam nebyl. Yes. Je to v pořádku. Yes. Pojďme každopádně na tu skupinu. Číslo A. Písmenko A. Holandsko teda prvé z prvého města 7 bodov, Senegal druhý 6 bodov, Ekvádor potom sympatickom úvode nakoniec teda ten rozhodujúci zápas so Senegalom prehrali 4 body, no a Katar úplne vyhorel. Luky, nemusíme možno rozoberať, no tomu Holandsku sa asi viacej prizastavíme. Každopádne táto skupina je už uzavretá aj v dobe nahrávania podcastu. Nejaké prekvapenia, čo by si možno vypichol z tejto skupiny, ako to hodnotíš a potom sa vlastne dostaneme k tým Holandianom nejako konkrétnejšie asi. Ja sa tam rovno otevřu. Jo, asi si to otevřu, jo.
Důležitý je, že Koulibaly dostal upgrade ve footku, že postoupil Senegal. Mamma. Proto jsem jim fandil. Hodně, no. Jako možná po tom prvním zápase bych si řekl, že půjde dál Ekvádor, protože ten Katar fakt přejeli. Mně se strašně líbil vlastně. Ekvádor, ale on přejel i Nizozemsko. Viděli se ten právě, zápas, ale nevyhráli. Škoda, no. Jo. Viděli se, to byl jeden z nejlepších zápasů, jo. Podle mě. Nizozemsko, Ekvádor. To byl dynamický strašně, na to jsem mi koukal hezky. Já jsem někde říkal, že Nizozemci budou třetí a moc, to mě moc nebavilo s tím Ekvádor. Jako jedna věc, ale na druhou stranu dostali jeden gol za tři zápasy. To není jako úplně špatné, jako zase za tři zápasy jich dali pět, jo, to taky není plná jízda. Ještě když hráli proti Kataru, ale jakože dostali jenom jeden gol za tři zápasy, no, takže jako defenzivně, a to ještě mají toho Devrie s Deliktem mají na lávce. Takže jako směrem dozadu jim to evidentně funguje. Tři góly tam dal Gakpo. Jo. Jeden dával De Jong a jeden Klaassen, myslím. Klaassen dával. No. Takže Luky, ale... to je tato skupina A? Nevím, asi jako nějak extra nezajímavá skupina. Holanděni jdou dál podle očekávání. Potom jsem teda čekal spíš ten Ekvádor. Jde dál Senegal. Senegal? I bez Maného. Asi jako v pohodě, není to nic, že by to byl nějaký šok, ale možná jenom kvůli těm výkonům bych jsem to přál víc tomu Ekvádoru. Tak, no. Sympatický tým. A výkony Holandska? Tak výkony Holandska, tak jako není to dobrý, nehrajou dobře, ale upřímně to není fakt překvapení, jakože já jsem nečekal od Holandska, že to bude nějaký extra fotbal, oni tam dopředu nikoho nemají, tam jenom Gakpo a tak kromě tohohle neznámýho kluka tam nikdo jiný není, že jo? Depay. No Depay. To je ten kluk s tím tetovaním. Jo, to je ten rapper, co občas hraje fotbal. Hodně často. No. Tak, no, jakože ne, reálně tam fakt kromě prostě Gakpa nikdo není směrný dopředu, jo, a je to znát a já jim extra nějak nevěřím, na druhou stranu prostě hraju z Ulza, další zápas. Tak to si myslím, že půjdou dál, to si myslím, že půjdou jako dál. Vážně? Jo. Já jsem teda tým Amerika, kamarád. Kam USA, jako... Nehrou, jako já bych lidi řekl, že to bude plichta v základní reci. To si, jako to vím, jako že... bych se taky nedivil, kdyby to byla plichta, jako, ale myslím si, že pustopí Holanděni. Amerika hodně jako předčelo očekávání za mě taky. Chcete si někdo vsadit? Skore, iba... Jo, já se vsadím. O co? Nebo dáváme to do těch, jo? Jo, dáme to. Počkej, Velko, ty říkáš, jako, že fakt pustopí Amerika, nebo jim jen fandíš? Akože fandím jim, prajem jim to a prostě jdem do toho. Jo. Ako myslím, Amerika je dobrý futbol, ako viem, že oni majú skoro 2-1, akože, hej, akože tiež na nič moc teda, hrajú dobrý futbol. Ale keď si pozriem ten futbol, aký hr... Ale fakt akože hrali dobre, my sa pozdávali. Hrajú dobře Američani, jako, i jako, no, tak ty vole, mají celú základní 11 futbol z Premier League skoro. Frazi. Jo, nevím, já jsem prostě tým USA, jednoznačně. Jako, ten Reina nehraje, protože je po zranění. Ty vole, taky jsem na to nedávno koukal. Vím, že v Dortmundu dlouho nehrál. Ale má number 7. Že byl zraněný. Jo, hodně dlouho, on dlouho nehrál, potom tam dal jeden gól po nějakom dlhé chvíli, ale prostě Gio nehrál, však nemá asi nabehané prostě ani. No ale... Od srpna je v klidu, normálně by měl hrát, chyběl tři zápasy jenom, takže je zdravý podle mě. Nevím. Asi autoform, no. A tak ten mladý kámo, ten mladý Musah hraje teda mega dobře, jako. Jo, Musah je hodně dobrý, no, v té Valencii. To odchovanec Barsy, ne? Šikovný, no. Myslím, že nie. Z Arsenalu je ne. Z Anglicka prichádza, právě z Arsenalu, a mi se dá, že z Arsenalu. Někdo? No. Jak se jmenoval? To byl De La Fuente, ne? To byl Američan, který odcházel z Barsy zadarmo někam. Jo, De La Fuente šel do Marse a teraz hostuje v Olympiáku. Taky dobře, po. Konrad. Hele, Vilko.
No. Jinak pamatuješ na naší sázku před World Cupem, jo? Jakou? Že Uruguay bude ve skupině výšek Portugalsko. Ty piče, tak jsem posral, ty vole. To jo, teda, ty vole. To už moc nedáš, Uruguayci, vole, má jeden bod. Ty kokos. Takže, no a počkej, a ještě je tady jedna sporná. Je tady, že Ronaldo, přestup pro Ronaldo, jestli přestoupí nebo nepřestoupí. Já jsem říkal, že nepřestoupí, ty že přestoupí. Přestoupil, nebo přestoupil, no, že změnil klub? Ne, jemu se právě ho nepřestoupí, že jo? Takže jemu se ukončila smlouva. Jemu se ukončila smlouva, podepíše někde jako novej. Jo. To je jedno, ale prestup ne, nepřestoupí, ne. Z jednoho klubu, no právě, do druhého, kamaráde. Ne, on nepřestoupí. On se stane volným hráčem. Ne, on se stane volným hráčem a potom podepíše novou smlouvu jako volný hráč, takže vlastně vyhrávám tady taky. Protože je tam, já tam nemám, že jakoby zůstane v United, já tam mám, že Práža říká, nepřestoupí, Velko říká, přestoupí. Si nikdy najděte definici slova přestoupí. Takže, jo, budem tady hledat ještě definici, no, to je jenom takový, že jsem si toho tady všiml. Takže je to teď hned nad tou Uruguay s Portugalskem, takže to bude takovej, to necháme když tak hlasovat. Nenecháme, prostě přestoupil. Nepřestoupil. Přestup znamená, že měníš město z jedného na druhé, prostě. No ale on nic nezměnil, on ukončil smlouvu. No zatím ne, lebo je nezaměstnán. Ne, no právě. Takže ale jako když jdeš, no tak koukej, no tak, ne, on byl, z klubu A, ne, on byl nezaměstnaný. A potom, takhle, on byl zaměstnaný, skončil zaměstnání. Tak prestupil do nezaměstnanosti. Tak prestupil do nezaměstnanosti. Ne. To je takže když někdo ukončí kariéru, tak přestoupil, jo? Teď je normálně na, on je nezaměstnaný, teď je na pracáku, že jo? No, je prostě na pracáku. Takže z United jako určitě nepřestoupí. To jestli někdo podepíše smlouvu, to je možný, ale z United určitě nikam nepřestoupí. Prestupí, ale vraťme se opět teda podcastu, zase jdeme k tým píčovinám a zase tu budeme 3,5 hodiny. Můžeme? Já mám čas do 12, já jsem v pohodě, ještě mám 4,5 hodiny. No já nie. Velko musí balit. Dobré? Yes. Ljubo, čo ty je skupina A a ty výkony Holanďanou? No, jsem před turnajem jsem pasoval Holanďany vysoko docela, ale čekal jsem víc, ale možná asi naivně, protože ten Van Gaal si myslím po tom fiasku, co se stalo na Euru s De Boerem a tak, tak prostě chce asi jít nějakou jistotu a souhlasím s tím, že dopředu nikoho jako nemají. Tam, kdyby neměli toho Gakpa, Depay, prostě, i když on v té repre docela aspoň jakože hraje dobře, nevím, jak je na tom číselně, ale byl po zranění, říkal, četl jsem, že se ho prej šetřil, aby se rozehrál proti Kataru, hrál strašně, takže nevím, jestli vůbec dostane další šanci. A jinak nevím, no, jakože zajímalo by mě, kdyby byli takhle v papírově silnější skupině, i když ten Ekvádor jim zatopil samozřejmě velmi, Senegalem to byla v podstatě plichta, kdyby Mendy se nezbláznil a Katar, tak to není soupeř, no, takže zajímalo mě možná, kdyby místo toho Kataru tam měli třeba, já nevím, jeden trošku lepší nějaký tým, třeba zrovna tu Ameriku, jak by ta skupina vypadala, no, ale jinak. To se dozvíme v osmifinále. Se rozumíme v osmi finále, no. Oni mají právě přesně ty Američany. Veríš Američanům jako alebo Holanděnům? Po tom turnaji si myslím, že jak se to vyvíjí, jako asi spíš si myslím, že to Holandsko zvládne, ale kdyby vyhrál Amerika, tak by mě to nepřekvapilo, jako ani trošku. Asi to bych ani ne. No, jako neřekl bych, že by si to, že bych, jako, že tak ten zápas se zatím nestal, že jo, ale takže nemůžu jako říct, Amerika že by mě, je, jako Amerika že by mě to nepřekvapilo. Amerika nie je úplně outsider. No. Asi tak. Amerika nie je outsider. Já bych řekl, že rozumím. Jsou jako úplně, jako to je 50-50 klidně. Mm-hmm. Akorát, že prostě ty Holanďani dozadu jsou dobrý a Amerika ty goly, Pulisic ještě nikdo neví, jak na tom bude, když on teda říká, že bude v klidu, má něco s břichem. Možná prostě a mít sebou dojedou na to, že nedají fíka, no. Si myslím. Takže klidně zase 1-0, můžou jít dál. 1-0 Hakpo. Dan, čo ty a skupina A, Holandsko a ty šance proti USA? Můžeme jenom na to 8 finále probrat. Já právě čtu o Nizozemsku, že hodně lidí ho pasuje jako na favorita, což mě hodně překvapuje. Já si myslím, že Nizozemsko má možná nejlepší obranu na celém World Cupu. Jako, to je fakt hustý, i když tam hraje Daily Blind pořád. Ale jak jste řekli, no, v útoku
On hraje wingbacka, kámo. Nehraje stopera. Já vím, že ne, ale pořád jako obrana. Pofrník. Já vím, že nehraje stopera, ale to už by bylo hustý, no. Tak tam je to, že jo, tam je Ake, Van Dijk a pak tam se točí Delik s tím, ne? S Timberem. Timber hrál. Jo. No, to je podle mě jako slušná obrana. Ještě když máš Devrie na lavičce, to máš jako slušný stopery. Takže jako, tak Nizozemsko předpokládaně na prvním místě. S Amerikou to asi nebude úplně očividný zápas. Vy tady, co jste kluci typovali remízu, tak já remízu vidím maximálně 0-0. Já se nedokážu... nemyslím si, že Amerika dá gol Nizozemskou přímě. I když prostě pro mě ve skupině Amerika sympatický tým, s Anglií hráli vyrovnanou partii, tak prostě ta suverénita té obrany Nizozemské je podle mě až na moc vysoký úrovni na to, aby vlastně Amerika s tím, co mám, mohli tu obranu protrhnout. Takže tak, jinak taky jsem to přál tomu Ekvádoru, sympatický tým hodně, kluci z Brightonu. Škoda, že teda ten poslední zápas s tím Senegalem vlastně o ten postup nedopad, ale jak jsem říkal, s tím Nizozemskem to byl fakt hezký zápas. A vlastně úplně první zápas World Cupu porazil ten Katar, tak s tím se asi nějak počítalo. Takže tak, no. Senegal bez Maného takovej... mají teda 5 gólů, stejně jako Nizozemsko, ale já jejich, jsem viděl, myslím, jediný zápas s tím Nizozemskem, takže nechci moc soudit, v jaký jsou formě a jakým dávám šance. Komu? Oni takhle došli, jo, jako jedou domů podle mě, ale oni takhle takovýmhle způsobem vyhráli i AFCON, že jo? To bylo o gol, penaltičky, jedny, druhý, takže oni asi takhle vyhráli i s tím Manem, si myslím, no, akorát je prostě je rozdíl ho mít a nemít. Je to prostě jeden z nejlepších hráčů na světě a kort ještě tyhle ty hráči přesně pro ty repre jsou úplně klíčový. No. No. Takže tak. Asi už nic víc nemám. Můžeme teda na skupinu B, kde máme našich Angličanů. Tam je ta skupina uzavretá. Anglicko 7 bodů po 2 vítězstvách teda nad Iránom a Walesom, potom tá plichta z USA, USA teda druhé, to sme už spomínali, 5 bodov, následne Irán s 3 a Wales iba jedna remíza v úvode, keď vlastne remizovali z USA, takže Wales ešte prehral vlastne nad tým Iránom po tej červenej karte Hennessy to bol, myslím, ktorý tam dostal redku a potom to Irán vlastne zvládol, takže Wales pri tej svojej účasti na MS jednoducho totálne vyhorel a tako britské médiá, respektíve fanúšikovia, akože púľak nakladajú, robia si z nich srandu. Každopádne o Walese možno neskôr. Teraz preskočím, začnem teda Ľuboť rovno tebou. Táto skupina. Anglicko 7 bodov, remízka z USA, tam ten výkon Američanov, či Angličanov nebol teda nič moc. Ale asi podľa očakávania dopadla tá skupina, ale možno pri tých Angličanov sa opäť môžeme zastaviť, že ako na teba pôsobí ten tým Southgate, ktorý jednoducho bol taký kritizovaný a je vlastne stále kritizovaný skrz ten výber hráčov, či už absencia Fodena, alebo pred turnajom tam bol proste Pickford, Maguire a podobne. No jasne. Tak ja si myslím, že asi jako ty, co to sledujú to Premier League, tak to čekali, že se to stane. Zase na druhou stranu ten Maguire, ktorý byl asi nejvíc jako propíraný v médiích, kromě třeba Gallaghera, který ho asi nikdo nečekal, že pojede, tak prostě on v té repre jako hraje dobře, jo, a na druhou stranu Southgate, když ví, že se tady může spolehnout, tak proč ho nevzít, samozřejmě Tomori, životní sezóna, přál bych mu to strašně, otázka, proč jede, proč jedou jiní stopeři, kteří tam podle mě nemají co dělat, možná tam jedou z toho důvodu, proč třeba byl Ramy ve francouzský repre s jasnou rolí, že si nekopne a byl tam, protože byl s nějakým svým způsobem to tam celý tmelil, tak třeba některý hráči tam prostě Southgate vzal kvůli tomu, ale prostě ta kritika té repre na těch ostrech je jako brutální, tam prostě ještě
jak je tam spoustu těch mladých dobrých hráčů. Teď Mount není chvíli vidět, dostane, že jo, dostane rakety, Foudo na druhou stranu, Saka hned taky to slízne, takže tam prostě furt funguje pro mě ta rivalita, i když všichni fandějí tomu svýmu národu. A proto to možná tak kritizujou všichni, ale když se to vezme jako zpětně, tak ta Anglie prostě jako má dobrý výsledky. Dostali se do finále na Euro 2018, byli v semifinále, myslím, nebo ve čtvrtfinále na mistrovství světa. A prostě nejhorší je, že mají takovou generaci hráčů a bohužel některé zápasy vypadají tak jako třeba s Amerikou, kdy člověk by čekal, že je třeba zničej 3-0, ještě protože se to docela jako hecovalo ten zápas, byly různý jako koláže, teď prostě je takový jakoby derby, že jo, soccer, fotbal, blabla, anglicky mluvící země, takže tam přesně takovýhle zápasy, potom se to ta Anglie slízne, no, protože ta je prostě nuda a s těma hráčema, co mají k dispozici, tak by to měli vyhrávat, protože podle mě kvalitativně ten tým je a možná budu prostě zaujatý, protože na to čumím denodenně na tu Premier League, ale přijde mi prostě, kdybych vzal post po postu, kromě brankářů možná, tak mají podle mě nejlepší tým tam na turnaj. A ještě toho brankára bychom našli podle mě velmi kvalitného v podobě Ramsdalea. Jo, jasně, no, ale furt a si myslím, že... A těž vynikající formu těž. Maguire by posadil Tiaga Silva. No, jasně, ale víš, jako prostě mám, je to strašně silný tým, prostě když vyndáš to Rashforda z té lavičky, který se chytnul, můžeš vyndat Grealishe, můžeš prostě dovolit si nehrát Foudna, rotovat ho se Sakou, je to prostě strašně silný tým, no. Ale pak, když prostě hraješ 0-0 z USA, může ti to zlomit vás v té vyřazovací části, takže podle mě už možná to je toho trenéra, že není schopný prostě opravdu dominovat i na té mezinárodní scéně, no, s těma hráčema. Souhlasím. Luky, ako na teba pôsobí ten tým Anglicka? Ja som ich teda pred šampiónom tomu pasoval veľmi vysoko, lebo ja som povedal, že Southgateovi síce neverím, ale že s tým týmom je podľa mňa niekedy až nemožné teda prehrať. Že až tak je dobrý. Samozrejme, niektoré posty sme už rozobrali viackrát. Jo. Ale zakiaľ tí hráči nezlyhali, ktorí tam boli nejakí, takí, že ty vole, vážne. On nezlyhal Pickford, nezlyhal Maguire, Shaw nezlyhal, takže ako to hodnotíš? Tak Anglie ten kádr má fakt brutální a i ty možnosti z lavičky jsou extrémní. Jediný, kde mají minimálně, co se týče men slabiny, tak je prostě defenzíva, ať už je to golman nebo obrana. Ale jinak jako směrem dopředu je to masakr i ty možnosti, které mají, takže Anglie by jako měli být favoriti, ale já nevěřím, že to prostě vyhrajou se Southgatem. Takže za mě je tam furt ten faktor Southgate, že kdyby je trénoval třeba Tuchel, tak je pasu třeba jako top 3 favority 100%. A s Tuchlem by vyhráli, to je prostě turnajový trenér, úplně podle mě jeden z nejlepších. To je jako jeho skóre ve vyřazovacích zápasech, ať už pohárových nebo ligy mistrů, a jeho skóre proti jiným top trenérům je úplně neuvěřitelný. Takže jestli si ho tam dosadí Tuchla, tak si myslím, že je po dlouhý době to reprezentace, která je schopná jako v uvozovkách dominovat na mezinárodní scéně. Podle jo, bylo by to zajímavé, no, jakože Tuchla bych tam viděl mega rád, ale momentálně tam Southgate a tomu já nevěřím, takže já si nemyslím, že Anglie by to třeba vyhrála, což samozřejmě může to stát, protože ten kádr mají za mě druhý nebo třetí nejlepší. Mm-hmm. No, jediný, kdo má lepší kádr, je podle mě Brazílie. Ale, a potom a je tam Anglie s Francií, no. Čo sa týka toho 8 finále, tam ich čaká teda Senegal. Jasný postup? To by měla být samozřejmost, jako no. Měla by to být samozřejmost. Já upřímně jim ani moc nefandím, jako ty Anglii, ale to je fakt kvůli Southgateovi, já už chci, aby ho konečně poslali do prdele, vyhodili ho, protože on když zase udělá semifinále přes nějaký Senegal, potom tam dostane zase nevím koho, ty vole. Co to řeknu, vydrž. No, koho by tam mohl mít. Pavouk je, no, počkej. Pavouk je Francie. No, a s kým hrajou? Čtvrtfinál. Francie má Polsko, to je jasný, no, ale... No, tak čum, tak to postoupí Poláci, vole, oni tam budou mít Poláky, vole. A no, to se nemůže vědět, jak. Ne, hele, za mě Anglie v tom případě končí ve čtvrtfinále, že sundá Francie.
No, minimálně si to myslím, že se nedostanou přes ty frantíky, protože jsou dobrý. A potom si právě myslím, že semifinále bych tam čekal pravděpodobně Portugalsko alebo Brazílii, jak se nemýlím. Oni jsou v tom spodním pavoukovi, no. No, ďalšie štvrťfinále je vlastně Portugalsko a Brazília. Čiže ďalší favoriti budú letieť von. No Maroko je... Už ve štvrťfinále, ty vole, kurva. Počkej, Maroko bylo první, takže ty budou hrát s Němcema nebo se Španělema, ne? A kde máte ten pavouk? Pošlete to do toho společného chatu, ten pavouk, jestli někde máte. Na Live Sportu. Kámo, to je... Já čumím, na Live Sportu je to rozepsaný, no. Jinak je to napsaný, počkej, je to napsaný jakoby v těch H1, H2, víš co, to je takový složitý. Ale jdu se na to podívat, tvoje. Lebo ja to viem iba z toho dôvodu, že sa tým pádom musia stretnúť Brazílčania s Portugalcami, keď teda pôjdu z prvého miesta, čo už asi zrejme idú. Viem to z toho dôvodu, že vlastne Portugálci sa nesmú stretnúť s... Nemôžu sa stretnúť s... S Argentínou. Argentínou. Ja mám pocit, že Brazílie Portugalsku mělo být až semifinále, ale... Hele, takže spodní... Nie štvrťfinále? Ja myslím, že semifinále, ale akoby... No ale potom, kde sú tí Angličania, ktorí sa stratia? Hele, Anglie... Ja sa nemôžu z toho semifinále vytratiť. Chápeš ma? Keď máš ľavú a pravú stranu pavúka. Mhm. To je pravda. Ako zle uvažujem? Pak je 1E2F. Je spodní pavouk. Počkej. Ečko je co? 1E a 2F. Takže Španělé jdou na Chorvaty nebo na Maroko. No takhle, to se ještě neví, jak se dopadne ta skupina, ale... Španělsko, Německo nebo Japonsko bude hrát s Marokem nebo s Chorvatskem. Jeden z těch tří. Jo? Jedna E jde na dvě F, takže první je Maroko, takže druhý bude druhý místo, což to vypadá plně na Němce. Takže Maroko jde s Němcema a Španělsko bude s Chorvatama, to vypadá, když vyhrajou. Když postoupí oba. Takže Němci možná... A ta Brazília, Argentina, teda nie je semifinále? Tak, a pak je 1G, 2H... A kámo, to je Gčko, je Brazílie a 2H. To budou na buď asi na Ghanu, anebo na Uruguay. Okay. A dvojka bude Švajc, Kameru nebo Srbsko a ty budou teda na Portugalsko, to vypadá asi. Píše Pavlis na Discordě, že Argentina, Brazília je na jednej straně a Anglie, Francie, Portugalsko na druhej. To znamená, že keď Anglie, Francie je štvrťfinále, tak vlastně semifinále by teoreticky mohlo být Portugalsko s Anglickom. Alebo Francie, Portugalsko, Argentina, Brazília je na druhé straně. A koho by teda měli mít Portugalci jenom? Jakože v osmi finále, ale potom v čtvrtfinále. Dostane druhý místo Švajcarsko, Srbsko nebo Ghana. Gčka. Okay. Ne, Kamerun. A pak jde s tím Morokem, ne? A pak jde Maroko, Španělsko, Německo. A... Takže pak by bylo... Velko mě vystrašil s tou Brazílii. Takže Portugalsko, Německo. A pak Portugalsko, Francie, Lecej. Nabitá je ta strana. Je to hustý, no. To už když se takhle jdou kropit. Ale samozřejmě to... Nějaký překvapení. Stavte se, že jednoducho přesně, tak to nebude. No jasně. Vždycky je překvapení. Čiže tam se k lidem může stát, že nevím, Němci vypadnou v 8 finále a potom Portugalsko... Se stát, že Němci sami ani nedostanou. Poměrně lehkého supera v čtvrtfinále. A kdo je vůbec na té druhé straně, kromě Argentiny a Brazílie? Chorvatsko. No to je tohle, že jo. Ty pičo, tak tam nikdo není. Takže to bude prostě Brazílie, Argentina, semifinále. No vlastně se tam dostala v Austrálii, že jo. S Argentinou. Takže Argentina jde, to dělat postupně. Argentina jde na Nizozemce nebo Američany. No to už, tak to je jedno už, jako to máme vyřešený, ale Argentina jde na... Holanďany nebo Ameriku. A pak v semifinále na Brazílii. A potom půjdou... Na Brazílii. A Anglie půjde na Frantíky. A ty půjdou na Portugalce. Přesně, jo. No. A může do toho promluvit to Španělsko, si myslím, ty vole, z té jedné strany. A Chorvati, ty vole, myslím si, že... Podle mě, kdyby hrál Španělsko, Portugalsko, jak by vyhrál Španělsko. Ty jsi blázen, ty vole.
Tak to se vsadíme, před tím zápasem se vsadíme. A to není jako, že bych to... Portugalci jsou takových, vlastně kopou, ty vole. Mám z toho takový pocit, kam úplně mi připomínají tu Francii 2018, ty vole. Úplně to bylo prostě, relativně dobrý, dominantní tým, taky... kámo. Kromě té Belgie, tam měli štěstí. No, Francouzi. Však vymazali... Jako taky docela, jako mě přijde, Francie, kámo, vymazala Argentinu 4-1. Ty neměli vůbec dobrý to, kámo, porazili úplně všechny dobrý. Koho měli potom? Argentina? No, oni měli někoho před Argentinou, ne? Ještě. Nikoho nedůležit. Někoho tam museli mít, no. Asi. To jo, kámo, ale mě třeba ta Uruguay mi přijde jako docela dobrá a Portugalci jako je úplně přejeli. Jako ten první zápas s Ganou byl hrozný, ale ten druhý podle mě byl jako hodně super ze strany Portugalců. Do píči pořád základ. Leo? Kdo? Nevím. Leo? Tam nemá koho dát hlavičky, vole. No, buď a asi jo, ale taky to nechápu, taky bych ho hrál v základu. Je to línej kripl, ale hrál bych ho v základu určitě. No hele. Takže Frantíci dali v osmi finále, měli Argentince, dali jim 4-3. To bylo, ale a pak měli Belgii. Ne, počkej, Uruguay měli. Zlatou generaci. Jo, měli Uruguay 2-0. Kam tomu nezapomenu nikdy. Pak měli Belgičany a Chorvaty. No, jako ty vole, no Belgie je těžký soupeř, Uruguay. To se ani nezasloužili vyhrát. Argentina byla s tou Belgií. Ne, kámo, oni tehdy byli nejlepší, jako úplně. I ty Chorvaty ve finále no úplně zničili. Tam bylo finále, v semifinále. Ale kámo, víš co, to Španělsko, ty vole, je, hele, bude ti hrát, ty vole, semifinále Gavi s Pedrim, který skurvili i Ligu mistrů. Prostě nevím, no. Nevěřil bych jim teda určitě. Víš, jako, já taky si nemyslím... No. V tomto podcastu se neútočí na hráčů Barcelony, pozor. Moje chyba. Dneska poprvý, jo? já můžu, kámo, máme otevřený tam vztahy, vole. S kým? Barcelonou. Přes Barcelonou, že? Jo, vy jim dodáváte, vlastně vy jste jakoby jejich scouting. Oni teďka šetří za scouting, tak už je váš. No, my máme nejhorší scouting, ale hochu na světě, takže to je v pořádku. Mm. A vidíš, a hned nejsou kámo v lize mistrů. Takže no. Čus. Ideál, ty vole. Hnedka. A ani jsme si za to nic neřekli. Hnedka po druhý v řadě. Jsi už aj celkom rád, že si toho Rafiňu nepodpísali, ne? Kámo, normálně to jsem, tohle jsem na to čuměl a on je úplně jak zjech. Úplně je stejný hráč. Tak to není, kámo. Kámo, úplně v té repre mi přišlo, zjech, kámo, nikdy nikomu neutek. Zjech ten neutek nikdy nikomu. No to jo, ale teď myslím v té Brazílii, kámo, jak tam furt stojí na tom pravém křídle, vrátí si to zpátky a pustí tam ten banán, hochu. Hmm. To jako a jo, akorát, že on k tomu má i to, že fakt někomu může utíct Rafinha. Jo, on je lepší dozadu, ale... určitě má větší work rate, ale úplně jak tam ještě jsou takový stejný, kdyby si Zjech zazdal bílou palici, tak má stítelky vypadly stejně. Ale zase Rafinha, jakože v tom líci, že jak tam nábej ten robu šprintoval hore dole, tomu to fakt nesedí do tej takej statickejšej hry, že mu to nesedí, že musí čakať na tú loptu, vieš, že v tom líci ne, tam je hore dole. Ale Zjech je zatím nejlepší hráč turnaje, takže ne, ale to já nemyslím, jakože že to je špatný, jako Zjech je za mě furt super hráč, ale jako tím stylem, když jsem na tu Brazílii čuměl, sorry, tak mi to úplně já přišlo stejný. Toho Pulisiče, já jsem teď viděl a to mě to nemůže dostat z hlavy. Normálně na YouTube jsem scrolloval shorts a... Yes. Němci 1-0 Gnabry. No oni však já to pozerám, ty vole, nespojují. No já právě ne, oni to napsali lidi do chatu, já to nevěděl, já jsem to nezaplest. No. Teďka roky hej, scrolloval jsem na YouTube na shorts a normálně na mě vyskočilo ústřížek z podcastu, nějaký Američani dělali podcast, normálně asi o americkém fotbale. A právě tam to bylo před World Cupem a oni rozebírali tým Ameriky a prostě lajci, ne? A říkali, no Pulisic, prostě kámo, to je největší talent, to je jeden z nejlepších hráčů na světě, jemu je už ještě 22 a už hraje prostě v Chelsea, který vyhrál Ligu mistrů a prostě už v jeho věku se může rovnat s Messim a s Ronaldem a říkali to úplně dead serious, kámo. Prostě jakože, a oni jsou o to úplně přesvědčení.
Tak kámo, ale oni to berou tak, že v NHL hraješ ještě ve 38, víš co, takže si v NFL, kámo, Brady, vole, taky, takže oni si myslí, že když je 22 ve fotbale, že jsi jako nováček, že? Jako jo, no. Takže on, jako... Je mu jenom a už jako prostě tak. Má, vole, už ligu mistrů, stejně jako měl Messi jednu ligu mistrů, vole, v jeho věku a tak. Víš, kámo, loni sdílel Nike, jakoby... graf prodejů dresů a ty jediný, kde nemá nejprodávanější dresy jako Messi nebo Ronaldo a Neymar, když nepočítám Brazílii, tak je Amerika a je tam Pulisic, ale úplně na plný čáře, to tam, ho tam vybírají. Druhý jo, je Beckham. On je tam podle mě, on je prostě podle mě úplně no ikona. No. Patrioti, no. Ale Španělsko, Japonsko, změna skóre, pánu. Jo, vážně? Morata 1-0. Ty vole. A jsem myslel, že Japonci, ty vole. Kao toho Moratu koupí někdo za 60 milionů. Zase. Vy? Zase. Zase Xaviho kluci prostě vyhrávají. Ale to jste četli tu teorii, že Morata je hráč, kterýho si ty kluby měnili schválně, aby pokryli finanční fair play. No Atletico jinak Juventus. Není možný, že prostě pět klubů za něj dalo 60 milionů. Jako. A. Jako, že ještě my, to jsem pochopil, protože tehdy jsme neměli absolutně koho na hrot a Morata byl podle mě, to je něco jak s Kepou, vole, že z toho Španělska prostě se nemohl přes tu výkupku sehnat levnějšího hráče. Ale po nás, že Atletico nám nabídlo hostování a dali za něj úplně stejný prachy, když ten týpek veřejně říkal, že má deprese, ty vole, z Chelsea, že prostě to nezvládne tu Anglii. K vám šel Morata z Realu, ne? Jo, no a ale v Realu, kámo, to bylo tehdy, když, vole, měl hrát základ, to byl tragický Benzema, vole, to tam byl ještě Ronaldo, to tam jo, byl ještě Ronaldo, a to měl pamatuju. Benzema no, ty tragický sezóny, no, všichni, jakože Morata, no a všichni, a že Morata, tak v té hře to nebyl vůbec špatný přestup, já si pamatuju, to bylo to stejné leto, co, no. To byl prostě Morata a Lukaku, věděl jsi, že oba přestupujou. Já jsem si myslel, že to bude naopak, že Lukaku půjde do Chelsea a Morata do United tehdy. Ale... No ono už to bylo tak úplně hotový v podstatě a najednou se to vytočilo. No. Ale tak prostě v tu dobu to bylo, že dobrý přestupy. A jako mnohem větší šok byl právě to, že za kolik šel Morata do Atletika. Teď on v Chelsea jako byl úplně prdeli. Zase. A pak šel za tu raketu. Ono, jako když si pak vemeš ty jiný útočníky, tak to až tak strašně nebylo, ale prostě nebylo to dobrý, samozřejmě zase 92 mega. Ale říkám, že oni dali povinnou opci si tam, na úplně stejnou částku a ještě zaplatili za hostování, takže my jsme na Moratovi vydělali asi 15 milionů. Jako, jo? A pak jde do Juventusu a teď prostě zase do Atletika. To není normální. A on v Juventusu ale byl jenom na hostování, ne teďka? On tam byl na hostování za 3 roky, ne? 2 roky, myslím, no. No, ale nepřestoupil. Jo, dvouroční hostování. Tak to moc nechápu tu tvojí teorii. Ne, no já mluvím, že Atletico, že ho koupilo, pak ho dalo pryč, pak zase potom Chelsea, kámo a Juventus. No to ale kámo nedává ale vůbec rakety, jako smysl. Kámo, jako, Lukaku že... šel 3x za 100. Nebo... za mě kámo to nedává smysl, protože jako kdyby Atletico chtělo ušetřit fair play, tak za něj přece nedá 72, pak ho nepošle na hostování za 15. No právě proto to byla konspirační teorie, kámo, že jo, že jenom no, prostě ty částky... že ty částky sloužily k tomu, aby pokrývaly nějaký výdaje, že jo, těch klubů, vole. Tak kámo, Juventus si vymýšlel platy hráčům, že jo. Ne to jako takže, jo, vole, u to, jako Juventus OK, ale jakože u toho Atletika to podle mě jako nebylo, aby to nic pokrylo, to prostě oni ho chtěli koupit zpátky a byli idioti a byli jediný, kdo za ní nabídl takovýhle prachy. Jinak. Že jako nikdo jiný by za ní nedal více než 40 ani náhodou. Poslouchejte, jinak Morata v sezóně 16-17, co to bylo v Realu, než šel do Chelsea, má za 1331 minut 15 gólů a 5 asistencí v lize. 1331 minut je děleno 90-14,8. Takže 14,8 zápasů celý hrál a dal 15 plus 5 z lavičky prostě v Realu. A protože tehdy na ní nebyl tlak, on tam chodil z lavičky dávat goly, pak když na ní byl tlak, tak se vždycky posral, no. Prostě má je v píči hlavě. To je no. Prejdeme na skupinu C. Tak kolik je tam písmen vůbec, vole? Veľa.
Půlka ABC. A naťahujete to, ale mňa to baví počúvať. Ideme teda na skupinu C, tam musím si to otvoriť, ale som to minimalizoval. Skupina C, to sú vlastne tí naši Argentínčania, Poliaci, Mexičania, Saudská Arábia. Luky, teraz môžeš začať ty. A ako co, ako tak primárne asi, no, asi tá Argentína. Skupina, Argentína asi možno jo. To Mexiko, že nepostúpilo na úkor toho Poľska, aj keď jo. Si to možno v našich očiach zaslúžili. A podobne. Jako jo, Mexiko si za mňa ten postup zasloužilo, ja som teda nejvíc fandil ako Saudum, protože si mě získali ten první zápas proti tý Argentíně. Tak jsem si potom přál, aby Saudi šli dál, za mě s Mexikem byli lepší Saudi a, no teda sorry, s Polskem byli lepší Saudi a ten poslední zápas s Mexikem jsem neviděl, takže tam jako nemůžu hodnotit, ale mě ty Saudi hodně bavili a tam mě trošku mrzelo, že nešli oni dál, ale potom, když vlastně už bylo jasný, že Mexičani vedli a že Saudi nepůjdou dál, tak jsem byl rád za Poláky, protože to přeju Levovi, takže jsem byl, i když si to Poláci za mě vůbec nezasloužili, tak jenom skrz toho Lewandowského jim to přeju. Kámo, tak teďka na vás vytáhl míč, podle mě třeba metr a půl za čárou a po mezní rozhodčí to prostě nechal, že v pohodě. A hraje se dál. Není robot. Špatný. Ale to bylo jakože... Ty vole, ukážu, jestli ukážu opakovačku, ale to mi přišlo, to bylo brutálně. Tak musí řešit VAR, ne? To budou řešit VAR. Kámo, teď to... Hodinky, ne? Ne, ale ne, to nebylo jako, to bylo mimo bránu. Ale pomezní, jakoby, to bylo prostě třeba metr zatím, fakt, jakože, no ranec. A pomezní, on to pískají typky tenhle zápas asi, nebo minimálně to pomezní je typka. No, Frapárka má píska. Dneska je první zápas, kdy jsou tři typky. Historie World Cupu. Kámo, Svetlana, tak to je... Svetlana, Klára a táto. To je zase kurva, tyhle, to zase bude za chvíli, že bude ty vole se pískat zase z každého pohlaví, bude pískat každý zápas ve skupině jeden, aby byl všichni spokojený. A tebe to vadí? Kámo, mě jde o výsledek, kámo. Mě víš, že za mě to, jestli jsi to zasloužila tím, že předváděla výborný výkony a byla lepší než chlapy, OK, nemám s tím vůbec žádný problém, ale jestli je to skrz to, že prostě chceme si říct, že tam pískala ženská, tak mi to přijde úplná píčovina. Jakože víš, a už jenom když se podíváš, kámo, na ženský fotbal a chlapský fotbal, tak to jsou prostě dva naprosto rozdílný světy a ženský fotbal prostě se nevyrovnáte, víš, tomu chlapskýmu. Kámo, to hrozně generalizuješ teraz, to je jakože pro mě hrozné z tvojej strany. Kámo, ty jsi totální politik, vole, že to je, vole, typka, takže je to všechno, vole, to v pohodě. Ne, to vůbec nie je o tom, ale to jde o to, že keby som to takto nějak generalizoval podle jedného, proč teda proč, já se vždycky ptám, proč ženský sport nepískají chlapy? No, třeba. Proč? Prostě... Nevím, za mě je to úplná píčovina, protože když se podíváš na ženský fotbal, tak vidíš, že prostě kvalitativně to není vůbec srovnatelný s tím fotbalovým. Tak proč, v čem jako rozhodčí je jiný než vlastně ty hráčky? No. Jakože ty rozhodčí jsou o 4 levely dál než hráčky, jo? Ale jako ta jako... Podle mě ta Frapartová píská dobře, si myslím. Ne, já nevím, jak jako píská. Já jsem jsem tam jenom viděl, že byla dva metry jako zatím, ale to jsem se ani nevšiml, že to byla jako typka. Na to, abys dělal rozhodčího, nepotřebuješ jako takový fyzický kvality, jako, který ti dává jako absolutně to pohlaví. A to je tam, jako, kde se rozdělují ty kvality, prostě, že když se narodíš s ženským tělem, tak máš o dost jako horší, jako prostě geneticky máš horší předpoklady na to vyvíjet fyzickou aktivitu. Ale na to být rozhodčí, vole, to tolik nerozhoduje, že jo. Tam prostě musíš rozumět tomu sportu. Ale zároveň tam prostě taky musíš mít tu fyzickou aktivitu, že jo? Musíš tam mít úplně stejně. Ale třeba když ti dám... Tak tam ne, no právě, ale to je úplně přesně příklad třeba tohodle, kde to bylo za tou čarou, tak běháš hore dole a když tam doběhneš, vole, o 3 metry později, tak už seš tam ale pozdě, že jo?
Luky, to hrozne generalizuješ. To robíš podľa jednej situácie. To keby sme takto rozprávali, tak ani jeden rozhodca nemôže pískať, kvôli keby si kvôli jednej píčovine. Ale ne, to není kvôli, ako, to není kvôli jedné chybě, ale jenom, že to prostě porovnávám ten fotbal, jako by když hrajou prostě ženský fotbal, když hrajou chlapy. Mně to prostě přijde úplná píčovina, jakože je to zase za to, jenom aby ty vole byly skupiny na Facebooku spokojený. Že píská to ženská a je všechno vyrovnaný. Mám takový pocit, no. Jako no. Třeba teď florbalový mistrovství pískali většinu těch důležitých zápasů dvě ženský a bylo to to nejhorší, co jsem kdy viděl z rozhodcovského hlediska. Absolutně nezvládnutý zápasy nebo by dvě strany, úplně si na to stěžovali ty svazy, všechno prostě. A že jim nikdo nebyl schopný vlastně říct, za jakým, jako proč pískali ženský, že v loni ani nepískají nejvyšší mužskou ligu, že? Což teda aspoň tyhle ty, co samozřejmě tak pískají, ale to je prostě i tomu mistrovství se to asi patří, jakože pak ti tam píská týpek ze Zimbabwe, víš co? Jo, tak to je úplná tragédie, jakože že tam berou no. Ty nějaký týpky, co pískají prales, že jo? Mně přijde vlastně to úplně jedno, tragické. Jenom mě, a to je úplně stejná, to je stejná politika, jako když to píská ženská nebo nějaký tej týpek prostě, souhlasím který s tím, jako jeho nejvyšší... No, mě jde o výkon, mě je úplně uprdl, jestli je ženská, vole, nebo jestli má dvě hlavy. Mně jde o to, jakým způsobem to bude pískat, no. Tato píska zle? Ne, kámo, ale to je nepíská zle, ale čistě, to je, vole, prostě, jsem ti to vysvětlil, já ti budu opakovat, vole, po čtvrtý, co už jsem říkal. Prostě, když se podíváš na ženský fotbal a na chlapský fotbal, tak je jasný, že oni fyzicky nestíhají. A teďka najednou tahle typka, jakoby co, ona najednou bude stíhat, ne? Kámo, myslíš, že ta typka jakože v životě nepískala chlapský fotbal? Že na to nie je zvyknutá? Já neříkám, že v životě nepískala chlapský fotbal. Já neříkám, jako já to tak nevím, potom, jestli ho pískala nebo ne. Tak určitě ho pískala. No. No, tak potom aký je problém? Tak je odskúšaná, overená píska, dobré píska chlapský fotbal, je na MS. A co píská za ligu? Já nevím, čo píská za ligu. Frapartová píská normálně. No je Bundesligu píska. Ta píská tu Francii. Vole. Francii píská? Ne. Tak to je jedno, ale prostě píská chlapskou ligu. Ne, mi to přijde jak píčovina prostě. No. Ne, máte, to je jakoby prostě věc, že jasně s tímhle většina souhlasy nebude, protože žijeme v době, kde všechno musí být vyrovnaný. A tak, ale... Asi nebudu se do toho rozebírat, jinak naběhnou skupiny, vole, no. Z toho 16 skupin, že to mají pískat ty lidi s modrou hlavou a tak. Aby to bylo vyrovnaný. Každý zápas jiný. No nic. Jdem dál radši. To je těžký téma. Přesně. Takže Argentina, jo. Dál. No, takže Argentina, pojď. Jo, no tak ten první zápas to bylo strašný, nebo jako doplatili na offsidy, tyjo, tolik jako milimetrových offsidů, co se stalo na tomhle World Cupu, jsem neviděl celý rok, je to trochu škoda, ale takový jsou pravidla, no co se dá dělat, dva rychlý goly ze Saudskou Arábií a celý internet byl plný toho, že Španělsko taky první zápas prohráli v roce 2010, takže... Vlastně to bylo meant to be, Argentina prohrála na schvál, aby mohla dopadnout tak Španělsko před 12 lety. pak teda zápas s Mexikem, co jsem říkal, že prostě Mexiko prostě betanovalo, pak dali jednou půl sekundu Messimu na střelu a net goal. Zkoušeli to nějak obrátit a dostali prostě do... otevřený obrany druhej, vlastně z rohu, celkem lacený gol. To byl dobrý zápas, na to jsem se díval. A pak s tím Polskem 2-0, to už mi přišlo, že Poláci jen počítají, kolik nesmí dostat gólu, aby postoupili ještě. Skore. Takže už to bylo úplně jedno, že jako ani nechtěli nějak otáčet nebo co. Že prostě dostali gól a viděli, že ani nemusí. Takže to bylo takové jako... Poslední zápasy jsou vždycky divný. Ale aspoň se mi líbí, že hodně těch favoritů nevyhráli ty první dva, což normálně jako v předchozích workupech znamenalo, že vole do toho třetího dávají bečko, že jo? A to už jsou úplně nezáživný zápasy. Mm-hmm. Takže aspoň, že Argentina jako fakt musela... Ljubočetý a... Mm-hmm. Pojď, to je všechno. Mm-hmm. Jo. Ľubočetý, a ja si myslím, že my máme trošku s tebou s internetom problém, že trošku neskôr reaguješ. To je taký asi môj názor. Iba. Ja?
Nie, Dan práve. A Ľubo, čo ty a tá skupina, ale to hlavne teda asi tá Argentina tam bude najviac zaujímať, ako sa ti pozdávajú jej výkony. Ja som pred mistrovstvím sveta bol ako, že mi to je jedno, kto to vyhraje, ale z hlediska nejakého sentimentu bych to přál buď teda Messimu nebo Ronaldovi, anebo by se mi líbilo, by to měla Brazílie, nebo i třeba nějaký africký stát, prostě aby to bylo někdo, kdo fakt pro ten kontinent by to bylo něco velkého, nebo pro Brazílii samozřejmě po dlouhých letech a prostě ním to nějak tak patří, ale prostě mi to nejde, mi to tý Argentině, hrozně mi ten tým je, nevím, nic mi to neříká, ty zápasy tý Argentiny vlastně asi moc nepamatuju, kdy je ta Argentina jako národní tým bavila, přestože velkou dobu nebo velký část toho, co tam je Messi, tak prostě byli schopni poskládat nějaký relativně kvalitní nároďák. Když někdy tam hráli pro nás třeba neznámí hráči, jako třeba na minulém MS a td. Ale což byl možná jeden z těch slabších nároďáků, ale prostě mi to nějak nejde, jim to jim fandit. Strašně mě to nebaví, ten jejich fotbal. Bavilo mě to, až když tam teď poslal Alvarez s Enzem. Ty fakt podle mě se zasloužili o to, že ta hra té Argentiny měla nějaký spát a dalo se na to koukat, jinak je to strašně, strašně nezáživný pro mě, ten jejich fotbal. Ale co musím říct, fanoušci Chelsea možná od Saudu tohle čekali, protože velká část saudský repre z Al Ahly, s kterýma my jsme hráli v finále mistrovství světa klubů a úplně přesně oni takhle hrajou. My jsme si s klukama říkali, že odpadnou za chvíli, odpadnou a týpek prostě v prodloužení ve 105. minutě, ten, co teda teď byl hospitalizovaný, jak dostal to koleno, tak prostě drtil lineu. Jo, z toho prostě 15 minut běhal s Wernerem a td. Oni prostě tak hrajou a plus ten trenér je jich fantastický, co se týká mezinárodního fotbalu a mě to úplně nepřekvapilo, ta Saudská Arábie. Já jsem si teda upřímně myslel, že po tom prvním zápase si to pohlídají, postoupějí, takže souhlasím s Lukem, že mě to trošku mrzí, že bych jim to přál, jakože pro taková, je to hezký, když na to mistrovství šla takhle nějaká netradiční fotbalová krajina, i když oni tam do toho pumpují neskutečný prachy, ale furt je to Saudská Arábie, fotbalový ministát, tak bych jim to přál, no. Takže asi tak. Poláci, strašně mi to vadí, co hrajou za fotbal. Prostě ubetonovaný, je mi úplně líto toho Levy, že říkám, že si třeba si měl udělat německý občanství, když by to šlo, což jenom jo, Leva, jako úplně odpojený. Strašně, úplně mi to jako je za něj prostě líto, až bych řekl, protože on tam fakt stojí a on je to prostě přesně ten hráč, který nic sám neudělá, jako třeba Messi, je prostě vynikající hroťák a potřebuje, aby někdo, aspoň jeden s ním spolupracoval, to Polsko tam fakt nemá absolutně nic, co by mu mohlo pomoct, takže to mě mrzí, že jdou Poláci a ne třeba Mexičani, který předvedli aspoň hezký fotbal. Jednak, že nemá mu akože kto pomôcť, ale aj tá taktika je vyslovene defenzívna. Třeba nejakú kvalitu, tu Želinský a tí hráči Želinský, teď som to chtěl říct, že to zase je nespravedlivý, že týpek, ktorý v Neapoli hraje prim, je jako nehoden Levovi, ale spíš asi, tak oni nedávno měli kouče, ne? Měli nějakýho toho Portugalce nebo Brazilce, Polsko. Je to pravda, nebo ne? Na Eure mali, ne? Na Eure bol myslím Brazilec, ne? Měl takový zvláštní jméno. Tak, určitě menili, lebo vlastně my jsme jich na Eure Slováci porazili, Poliakov, jak se nemýlím. A Poliaci skončili čtvrtý v skupině. Oni skončili za nami, za Švédmi a ještě za někým. Čiže no. Oni určitě potom toho manažera vyhodili a teraz mají nového. No má nějakýho Poláka, no. Ale nevím, nebaví mě to strašně. To je jako pro mě to, kromě, kdyby tam nebyli ty Saudi, tak to byla nejnudnější skupina za mě. Už od začátku. Luky, čo ty Argentina? No, hele, až na skupina C. Jo, na ten první zápas jsem samozřejmě jako nepoved. Já, jak to jsem tam říkal už v tom minulém podcastu, že já jsem viděl až od nějaký 30. minuty. A tam od té doby jako Argentina podle mě byla hrozná. Ten druhý zápas, tam jim to prostě vystřelil Messi. Tam to byl gol absolutně úplně z ničeho. A za mě nebýt toho... nebýt toho gólu Messiho, tak... To je 0-0. Je to 0-0, jo. Je to 0-0.
A ten poslední zápas s Polskem, ale už hráli skvěle. To byl za mě jako to jeden z nejlepších výkonů jako turnaje jednoho týmu, myslím teďka. Že Argentina byla totálně dominantní a oni jako drželi míči v těch předchozích zápasech, třeba i s těma Saudama, nebo i s tím Mexikem, ale proti Mexiku byli úplně bezzubí, proti Saudům v druhém poločase úplně bezzubí, ale proti Polsku mě přišlo, že každý dvě minuty měli obrovskou šanci. Takže tam hráli fakt skvěle. A Alvarez vynikající. Jo, Alvarez je skvělej. A musím říct, že tímhle zápasem, nebo po tomhle zápase ve mně Argentina fakt budí mnohem větší respekt. A otázka je, jestli nechá tuhle sestavu, jestli tam zazvrátí Paredes s Martinezem, tak podle mě klidně jdou jako. No nejdou, protože mají Austrálii, ale strašný to byl rozdíl. Když tam dal ty mladý kluky a místo těch závodníků. Je to tak, Větší aktivita, větší nábehy a potom to i Messi lepší určitě hrá, jako když mu tam ty hráči stojí a podobně. Lautaro za mě velké zklamání turnaje mimochodem. Ale ten Lautaro je prostě, mně přijde furt takovej na 80% jako hráč. Že vždycky... Kámo, on skončí kariéru jak Dybala, jak talent prostě. No přesně. To jsou ty Argentínci, no. Nevěřím tomu, že jestli on někdy odejde z toho Interu, že je schopný prostě mít lepší sezóny než tam. To je prostě tak úplně neúplný hráč, jakože že on nikdy nemůže překročit takovou tu svoji auru, že prostě je dobrý útočník, nebo jakože může být top útočník podle mě. Tak jako on je strašně kámo systémový, jakože hrozně těží z toho, že jsou tam dva a on je úplně tam ztracený. Kamo, on kdyby šel do Chelsea, tak je úplně v píči. Nebo obecně do Premier League, protože tam byl sežrali fanoušci za tři špatný zápasy a on má pravidelně každý rok jako sérii, kdy prostě se mu vůbec nedaří. Několik zápasů. Mají sérii, kdy je úplný boh. No jasně, ale v Anglii tě sežerou za tu sérii, kdy se ti nedaří, tě sežerou a sundá tě to psychicky. A tam musí být brutálně psychicky silný, abys to zvládl. Jasné. Teď vemme si jako Lukaka. Je malá šance, že by věděl po anglicky, takže možná by tomu nerozuměl. O, to je možný, no. Taky si pamatuju, když hrál Inter s Liverpoolem, jak měl asi 15 metrů náskok a Virgil ho stáhnul tak za 2 sekundy, jako jo. Takže nevím, jak by to chtěl dělat v Premier League, ale ne, to jako, jenom, že mě strašně ten hráč úplně, že figuroval vlastně v každý základní sestavě nějakých médií Argentiny a já prostě jsem tam jednoznačně viděl to Alvarez, což je podle mě i pro Messiho daleko jako lepší volba pro něj. Jako já si myslím, že v mojí sestavě figuroval taky před šampionátem, jestli jsme ji dělali i Argentinu. Ale... Dělali jsme ji nikoho z nás, co jsme tam byli. Dávali jsme tam Dybalu. Nebyli, jo? Aha, tak já... Nikdo tam nedal Alvareze. Ani já. Fakt, jo. Tam dávali Dybalu. Jo, Dybala je král. Jo, protože jsme říkali, že zahrajou jakoby na toho, na tu desítku, kde bude buď Papu, anebo Dybala. A nakonec tam není. Okay. No, tam Dybala. Pája má roli Daniho Alvese. Dělá masky, no. No. Dobře, můžeme jít teda na tu další skupinu, aby jsme to nějako zase nenaťahovali a zase začneme rozprávat o úplných píčovinách. Skupina D tiež je uzavretá. Francúzsko prvé, Austrália druhé, Tunisko tretie, Dánsko štvrté. Luky, teraz začínam tebou. Francúzi teda vlastne včera prehrali proti Tunisku, v tom zápase už nejako o nič nešlo. Austrália porazila Tunisko, respektíve porazili Tunisko v druhom zápase, ale včera hrali vlastne Austrália proti Dánsku, zvíťazili, vybojovali si teda postup. Táto skupina, Francúzi teda jasne na prvom mieste, to sme si očakávali. Čo tí Dáni? A potom aj nejaké vyjadrenie k tým Francúzom samozrejme. No tak Dáni ako určite sklamání. Obrovské, strašne. A ako ja som čekal, že tie z tých skupiny pôjdou dál. A co se týče Francie, tak dominantní výkony i docela. Akože vlastne úplne... Tak tie prvé dva hlavne určite. A tak ten třetí tam nic nešlo a tam nikdo nehrál. To podle mě právě udělal dokonale tak, že on se úplně vykašlal na výsledek, že prostě on se prakticky úplně na to vykašlal, on chtěl dát všem hráčům volno, protože věděl, že to je poslední volno, který dostanu do konce turnaje. To je poslední volno. Takže za mě tohle může být sakra důležitý. Ten výsledek vůbec nikoho nezajímá, stejně jdou z prvního místa. Kdyby se tam ještě řešil, že by mohli z druhého, tak OK, tak tam by to bylo nebezpečný, ale jdou z prvního místa, jasný postup a
A tam jako si myslím, že tohle by klidně mohlo i rozhodovat. Mm. Takže jinak okay. co k Německu se asi dostaneme, ne? Jo, k Německu se dostaneme, ale hlavně teda Francusko teda a to Dánsko jsem se rozhodl z této skupiny. Jo. Za mě teda těž Francusko po dvou zápasoch. Jaký bych si dal vybrat asi nejlepší tým na šampionátě, tak pojďme si ty Francouzi a Brazílie zatiaľ. Aj keď Francouzi prehrali, a to vlastně hodnotím ty prvé dva zápasy. A taktiež Brazílie, zatiaľ má akože extrémne baví. Francouzi prostě idú a ten Mbappé, jako nech sa nikto nehneva, je to hrozný král. Yes. To je prostě hovado neuveriteľné, čo to vystrája ten chlap. Takže za mňa Francouzi majú nakročené pre mňa k veľmi dobrému výsledku. Dáni teda obrovské sklamanie. Dan, čo ty a Dánsko a Francúzsko? Viem, že ty si úplný, že hejter Francúzov. Ja som, jako po tom minulém World Cupu prostě mě strašně nebavilo, jak hráli ten zápas s Belgií. A taky prostě tehdy jsem fandil Belgii a asi se to trochu na tom poznamenalo. Ne, jako určitě Francie jako strašně dominantní výkony. Mbappé je úplný magor, ten si tam dělá, co chce. Giroud úplný král, Karim se zranil a ten na něj nechá zapomenout. Potom, už jak jsem psal tady do té skupiny, jak dal ten první gol, že Francie už to nemůže vyhrát, protože Giroud má střelu na bránu, tak to byl teda vtipek. Já si myslím, že Francie je velký favorit, ten působí zatím možná i nejlíp. Brazílie teda hrála dva zápasy a Práša řekl dobrý point s tou pauzou, to jsem právě zmiňoval předtím, že jakmile nějaký favorit vyhraje první dva, tak většinou tam dá úplný Bčko. Kamavingu na levýho beka a tak do toho třetího zápasu. Jinak Dánsko, největší zklamání turna. Já jsem čekal, Dánsko a Chorvatsko jsou za mě ty týmy, které na těch turnech vždycky dělají bordel. A čekal jsem prostě, že po tom, co se dostali do semifinálu na posledním euru, že by právě s tím duchem mohli pokračovat a probojovat se minimálně jako do playoff, no, co se teda nepodařilo a končí na posledním místě. Austrálie A zvlášť té skupině, Tunisko, Austrálie. Přesně, jako Austrálie prostě v playoff to nečekali jako snad nikdo. Uvidíme, jak dlouho dál budou překvapovat. Hrajou teda s Argentínou, tak to už by bylo asi až moc i na ně, ale nikdy neříkej nikdy, Rusáci porazili Podle mě dostanou kotel, ty vole, s Argentíncema. No, jako. Ale Rusáci porazili Španěle naposledy. Ale samozřejmě uvidíme, ale jak... Jako, chápeš, prostě to je World Cup, to tady se může stát úplně všechno. Jo, já vím. Saudská Arábie, kam porazila Argentínu. Jeden zápas. Právě. Jeden zápas. No, já jasně. Může se stát prostě, že dají gol a prostě Argentína ho nedá, víš co? Hodně nereálný, ale... To je snad jediný postupující, který... Jako pokud dají gola Argentina, ne, tak jim taky věřím, že pak postoupí. To je snad jediný tým, který postupuje se záporným skórem. Myslím, mají 3-4 zatím, co postupují týmy určitě. No, takže tolik k té skupině, jako asi Francie se očekávalo, že nebude mít žádný problémy. A... Jako Francie... Je podle mě závislá na tom, jak se bude cítit Mbappé, což jsou teda v klidu, protože se všude psalo, že Mbappé s Giroudem mají úplně až překvapivě jako nadstandardní vztah, protože je dělí samozřejmě skoro celá dekáda, nebo skoro dvě možná. Takže to je důležitý, je to vidět i v té Paříži. Vlastně Mbappé je hvězda dvou super týmů, a bylo vidět na začátku letošní sezonu, že mu to trošku nechutnalo, byly ty různý spekulace v Paříži, myslím, takže já jsem si teda upřímně před turnajem myslel, že Francie může jako dotřískat se na tom, že se jim prostě potká na penaltě, příklad Mbappé, Dembele, Benzema, že i přes ty různý Instagram posty a jsou to všechno top hráči, který hlavně teda Benzema, samozřejmě s Mbappém, kdy představa, že já mám zlatý míč a teď nechám kopan Mbappého, který v té reper mi přijde brány jakože úplně ta jednička. Že je to mohlo složit. Za žádný situaci by francouzský reper nekopal penaltu nikdo jiný než Griezmann. To je vlastně pravda, no. Takže ještě čtvrtý do toho, který vlastně má úplně marný sezóny.
poslední dobou. Jenom kvůli penaltám. Ale takže Mbappé je jako v extrémní formě a dokazuje to celý, nebo zatím ty dva zápasy, takže prostě tím se, ne, jako nemyslel jsem si, že ta Francie bude až takhle hrát dobře. A teď teda jsem přesvědčený o tom, že to vytáhnou, no. A Dáni podle mě dojeli na to, že nemají žádný plán B, nemají pořádný útočníka. Ty týmy dneska se zkvalitňují všechny, přečetli je prostě, já jsem na ty zápasy koukal, protože mi je to sympatický, vůbec to celé jejich smýšlení i s těma dresama, s Fifou a td., ale tam nic jako nebylo, ty. Oni nemůžou vůbec nic říct. Všechny zápasy úplně zaslouženě dopadly. Trošku s tou Francií, oni jsou úplně přesně takový ten tým, jak třeba, já nevím, teď mě nenapadá rychle, třeba Brentford, který prostě je schopnej přehrát top týmy v Premier League a pak nafasuje, já nevím, s Aston Villou třeba, jo, která nemá formu, ale prostě absolutně zaslouženě jdou pryč, jako no. Tam nic nebylo od nich. No, nebylo nič. Pojďme teda na tu další skupinu, která teraz vlastně nám nějako live beží. Máme nějakou 42. minutu, z takýto stavu 1-0 vlastně Španieli a Němci postupují, čo sa nejako očakáva, Španieli z prvého miesta, Němci z druhého. Neviem, ty teraz, vole, že ty vole, ty pičo, sorry, ale Rudiger udělal takovou hrubku a Kostaričani nebo někdo z Kostariky šel sám na bránu a úplně to dojebal. Ale tohle byla extrémní hrubka, jako oba dva, nejdřív Raum a pak Rudiger. Máme Rudy. Já to nemám ještě, ty vole, já tu mám šancu teda právě tak, toho... Tak sorry, Neuer to chytil, to vypadalo, že to přestřelil, on to chytil Neuer. Kurva, tak ty vole, Máňa hodně zachraňuje, ty vole, zase Němce. No sorry, jsem do toho skočil, on tam zrovna, no. Jo, jasné, to mám teraz. Že nevím, jako tu skupinu teda vlastně chceme riešit, lebo nám to vlastně live beží. Nevím, asi jasný, asi, vole. Asi teda... Vyhrá dneska Německo, mohlo by, Španěli by mohli těž a vlastně postupit teda tyhle týmy. Asi by měl jít jako oba, já faním jako přirozeně těm Němcům, mě jsou hodně sympatický ty Němci a jako koho musím vyzdvihnout je Musiala, ten je neuvěřitelný, ale ten je fakt neuvěřitelný úplně. Kámo, já jsem to říkal minule v rozkecánu, Musiala, kdyby hrál v Barceloně, tak ten borec je jako největší talent na světě. Jeho jediný problém je, že hraje v Bayernu Mnichov, ty vole, ale jako z těch mladých teraz hráčů... Teraz je druhý největší talent na světě, podle nějakých těch anket. Prosím? Teraz je druhý největší talent podle těch nějakých anket, čiže asi se velmi nemůže stěžovat na nějakou nepopularitu, či? Ne, to ne, ale jakože já si myslím spíš tak, že kdyby on hrál v Barceloně, tak je naprosto suverénně nejlepší hráč na světě. Jakože tam vůbec není ani diskuze, že je někdo druhý, že on by byl na prvních pěti místech a pak by vůbec někdo vůbec nastupoval další. Protože rozumím, jako Musiala je za mě fakt brutální. To samý fakt brutální. Jako Premier League klubu. No, buď v Premier League klubu, anebo kdyby šel taky do Barsy, no. No tak, já myslím, že Angličan v anglickém týmu je kámo jako ten největší hype, co můžeš dostat na světě. Ty ten hype dostaneš v Anglii, ty ten hype dostaneš v Anglii, ale kdyby si byl v Barceloně, tak ten hype máš celosvětově. To je velký rozdíl. Že ta anglická bublina za tou louží je fakt jako hodně místní, bych řekl. Že prostě a ty hlavně, ty si vlastně nahypuješ prestupovou čiastku, ale to neznamená, že máš hype aj, co se týká nějakého, prostě celosvětový hype. Ty si nahypuješ brutálně tu cenu. Hej, že keď si Angličan v anglickom klube, ale určite nemáš taký hype, aký má Gavi a Pedri, ktorí mimochodom tiež hrajú brutálne na svetovom. Jo, hrajú skvěle, to je ako o tom zase žádná. Než tá skupina není ako ukončená, tak si myslím, že spíš bys jako slušil říct, že ja som se Španielsko celkem vysmal, jako za tú sestavu a je teda na místě jako celkem smeknúť, Enrique je prostě pan trenér a... To Španělsko hraje jako velmi, velmi hezky na to, jaký má neskušený a za mě i prostě z těch takových těch mega reprezentací, který mají mistrovství světa, mají Eura, jsou to prostě jedny z nejlepších fotbalistů na světě, liga, tak jsou jedny z těch slabších, prostě třeba bych je řadil na úroveň Chorvatů klině a tedy, tak mě fakt překvapili, že prostě Busquets, Aspim, jako mladý kluci nahoře, Ferran,
Morata prostě se v tom Španělsku asi cítí dobře. Dani Olmo, který je skrytej v Lipsku, ale předvádí jako nádherný fotbal, takže jako a vůbec jsem teda nevěřil, že ta barcelonská záloha by byla schopná fakt takhle dobře hrát, tak je to zajímavý za mě. Strašně, asi pro mě největší překvapení jako na turnaj Španělsko zatím. Jo, taky nevím. Se k tomu přidávám, že hrajou dobře ty Španělé a vysoce nad očekávání. Jakože vysoce nad očekávání. S těma Němcema to jako nebyla žádná jízda, ale ve finále prostě mají ten bod, který potřebovali, takže asi jako OK. Já jsem zvědavý, jak oni budou třeba právě v konfrontaci s těma Portugalcema. Já z toho... Pokud jako samozřejmě k tomu zápasu dojde. Může jim prostě později chybět a někdo jako je Ramos, ale zase tam mají Aspiho, mají tam prostě Busquetse, to jsou frajeři, co odehráli, vyhráli všechno, co jde, kromě teda těch reprezentačních trofejí, ale je to prostě, Enrique může říct, ale vzal jsem si tyhle hráče, hrajeme dobře, nemůže to nikdo prostě spochybnit po tom turnaji, jako no. Souhlasu, z toho Španělska mám takový smíšený pocit, já nejsem překvapený, já jsem mi v tom prvním podcastu říkal, že i přes prostě papírovou jako nějakou nedominanci v té soupisce, tak prostě věřím Enriquemu, protože je jako asi jeden z nejzkušenějších jako trenérů, co jsou na celém World Cupu, jako s Hansi Flickem možná. Co mě... To je podle mě to je jednoznačně nejlepší trenér, co tam je teda, jako zdaleka. Co myslím já teda. No, s Hansi Flickem a s Deschampem, protože to jako vyhrál, no. Jako jedinej, ne? No jasně, jako jo. Je tam, co vyhrál kdy World Cup. Takže tyhle tři, no, jsem říkal. A jako, pamatuju si, ale když jsme poprvé viděli tu... Že to nebylo tak dlouho potom, co jsme donahrávali ten první podcast, tak Španělsko hrálo první zápas. A když jsme viděli tu sestavu, vole, že útok fakt byl Olmo, Asensio a Torres. Tak, no. Ferano. Tak to jsme se vařili, že jo. A kolik? 7-0? Ticho. Ty pič. 7, no. Děkujeme na schválnou, jako... tyhle. Mimo, no. Prostě tak Enrique je jako taktický genius, takže právě tohle bych si přál vidět od jiných týmů, hlavně od Southgate, který prostě, když vole, dostávali první poločas od Ameriky na prdel, tak na to nedokázal nějak zareagovat a na to prostě dojedou, podle mě. No to je nevyhnutelný. I když ten základ je prostě nějak sehraný a funguje to v té repre, tak přijde okamžik, kdy jim prostě něco nebude hrát v jejich prospěch a ten Southgate na to nezvládne zareagovat. A myslím, že Enrique je právě na tohle úplně ideální trenér, vyspělej, takže nejsem překvapený s tím, jaký fotbal hrajou jako vůbec. Jsem překvapený s tím, jaký ty hráči to tam jsou, podávají výkony. Souhlasím, no. Pojďme teda do tej predposlednej skupiny, ktorá je teda uzavretá. Belgicko teda vypadlo po remíze s Chorvátskom. Tam sme videli totálne vyhorenie Romelu a Lukaku v tomto zápase. To sa asi všetci zhodneme. Neviem, či ste to pozerali, alebo nie. Ja som to videl. Ja bol v práci. Neviem, ty sa strihy, to je nieco neuvieriteľného. Luky, ty si to videl, alebo nie? Ne. Já, oni měli Belgie měla 3,29 XG a víte, ano. Kolik z toho měl Lukaku? 1,6. No, 2,1. Fakt? Tak byl, on tam má, někdo psal 1,6, ty vole. Oni mu tam, protože on byl doma třikrát před prázdnou kasou, ty vole. Je to tak, ale raz by gól neplatil. Tak to musím vidět. Nevím, že tam je uznané, ale jako buď fakt je to tak, jakože... To se jakým musím pomoct, no. To je schválně, ti říkám. Jakože se... Jo, on tam mal prostě dvě vyložené tutovky, které mal dávat gól a jednou by mu aj tak neuznali, lebo ono to bylo tak, že Kevin De Bruyne centroval akože už spoza lajny hodně, těž to sudí neviděl a jednoducho odcentroval a Lukaku vlastně hlavou to netrafil, ale gól by po várku aj tak neplatil. Hej, ale akože gól nedal. To byla jasná šanca, on ani bránu netrafil. Potom mal šancu. Kedy to mal doraziť, iba sa to nejako od hrude mu odbilo. No fakt, on tam mal proste 3 tutovky a zlyhal. Čiže on vlastne už je aj video, že vlastne po zápase rozbil tú striedačku.
Jo, dal, tělo. A no, takže, to je za ním, no. Na druhou stranu Borec fakt ještě tyto sezóny nehrál poriadně. Minule tam hrál pár minut, teraz ho tam dali do takého velkého zápasu. Nerozohraného hráča. Měl tam dát Bačuaje, jako tam měl jiný. Ty vole, nemůžeš ale být profesionální fotbalista a nedat prostě, kámo, 4 úplně mega šance, víš co? Já vám říkám, že... Ne, to nebudeš ho omluvat, kámo. To tady, kdyby ty lidi... Dobré, sorry. Nebudeš ho omluvat. Prostě hejter Lukakua. Tady už chybí jenom Julo, vole, aby ti to vysvětlil, kámo. Tady ti říkám, že ty, co tady jsou v té růmce, takže kdyby všichni my tři, teda my, vole, 15 lidí, co tady by dostali tu šanci, tak by někdo z nás ty góly dal, vole. Aspoň jeden. Jako, kámo, jemu to letí normálně na koleno, on si to chce zpracovat prostě nějak na stehna. Vest, nekomentuju. Přeju to. Jsou ty zavětý fanouškova Chelsea, který nevedia... Tyč, to je náš hráč, kluci, co je? Tam, nevedia predýchať, že Lukaku nebol tým posledným dielikom toho puzzle. Vlastně to puzzle on byl tím posledním, on byl ten posledním dílkem. Byl poslední díl, který to celý rozjebal. Rozjebal, prostě rozkopal ty celé pucle. Pořád jsme neúspěšní. Se s tím sereš a pak vole, jeden člověk špatně a celý to spadne. Je to tak. Ale pořád jsme nejúspěšnější klub v éře Liverpoolu se City, takže jsem spokojený. To je pravda. To je pravda. A Belgicko, zlatá generácia. Belgicko, o 4 roky opäť čierny kvôň, vidím, ako sa s tým popasujú a ako sa bude dariť ich zlatej generácii. To no. O ďalšie 4 roky. Ale upřímne, kto od tý Belgie jako čekal víc? Jakože asi Maroko teda překvapení. Po tom prvním zápase s těma Chorvatama, ale to Maroko má výborný ten základ, jako to Maroko. Ale akože se skupinu museli jít, jako viac by neočekávali, ale skupina prostě musí. A na druhou stranu, ti prostě hraje, kámo, základ Belgie, Alderweireld, Vertonghen, kámo, kde ten hraje? Anderlecht, 35 let, Frey hraje v Antwerpách, 33, a Den Dokker ani nehraje, ty vole. To ani stoper původně. Jako, to je šílený. To má lepší prostě obranu. To má lepší obranu to Maroko, že jo. Jako. Ale aj tak si myslím, že skupinu teda mali urobit. To není... Jako, jasně, tak furt tam máš prostě hráče jako kráva, ale... Máš tam Hazard, kámo, prostě Witzel, kámo, to je šílený. Hazard, ten už mi přijde, že úplně ho to nebaví, ani že zapomněl, jak se hraje fotbal. Karosko, to je... Já nevím. To je prostě, hraje beka, vole. To je hráč, který ti odejde do Číny a vrátí se zpátky za 2 roky, tak to už jako, nevím no, Bačuaje, tyhle, to je meme, že jo, De Bruyne chudák sám tam je bez kámošů, Tielemance už tam dáš na jeden poločas, pak ho prostě posadíš, který aspoň umí z 30 metrů, no to tam pošle každý druhý kolo a aspoň na tu náhodu ho tam nedá, víš co, do toho zápasu. A Kastaň jako, já nevím no, Kastaň nebo jak se to čte, to je prostě... Kluk hraje furt, ty vole, wingbacka pro jeho beka má 1+1, vole, za 3 sezóny, jako. Kam, teď jsem dokoukal ty highlighty. Jo. Tak v prdeli. Za mě ten tým je prostě slabý, jako. Pošli mi to taky, prosím. To je. No, to je extrém, fakt, jakože to, co mi dalo Luku, to je extrém. No. Ty jsi to taky neviděl Prážo. To škoda, no, já myslím, že byli sympatický, jako ten nároďák, na minulým na Euru. Jo, to rozhodně. Že by jim to lidi přáli, ale prostě, to je, oni, za ta generace v prdeli, no. Díky, pozdrav to. Teď mi to poslal právě akorát, ale klidně, pojďme, já s to pustím potom partidu. Jo, takže to je vlastně ta... Jo, to, potom to nejako okomentuj svojimi vlastnými slovami, ako to tam vidíš, keď si to teda nevidel. Z tej skupiny vlastne postupuje... Chorvati, Maroko, no. Maroko inak... z prvého miesta a Chorvati. Hala, sorry, že to skáču, ale kámo, ty si mi poslal to video a mne napsal, že vole, v mojí zemi si ho nemôžu pustiť. Tak v mojí môžeš. Hezky. Mimochodem, Maroko je první africký tým, ktorý vyhral skupinu mistrovství sveta asi po 30 letech. Jo, Maročania išli celkom Hakim, v náročnej skupine, no. Hakim Ziyech. To je hráč. Ty vole, ten tam jazdí hrozne, ty vole. Ten tam jazdí na tej pravej strane, ty vole, keď som ho videl
ako tam bežal v tom druhom zápase po tej lajne. Ty Zíješ celkom závodník, ty vole, on vie aj behať. Nádhera. Zíješ klobúk dole takto, dáme dole. No a neviem, či Luky teraz pozera toho Lukaku alebo nie, či tam nejakou komentuje. Ja si to tam hledám, ale jakoby je tady nejaký 5-minutový sestřih, no tak ten asi ako moc, neviem. To asi no a 3 minuty budú vlastne šance Lukakuva. Jo, a to ještě nějaký sestřih, že tam hraje týpek FIFU, tak nic, no. Na to. Ale kdybyste měli nějaký sestřih, tak mi ho pošlete, já se na to pak podívám. Jo, pošlete to do Discordu. Každopádně teda můžeme jít na... Máte něco tej skupiny, okrem toho Belgicka? Teda postupuje Maroko, velké překvapení a Chorváti z druhého místa. K tým Belgičanům něco a i za té generaci? Chceme, nechceme? A budeme na tu Brazíliu? Ne, pojďme, no. Pojďme dál. To se tady... Pojďme dál. No, Brazílie jako... teda... Ještě jenom co je zajímavý, že se rozsekali mezi sebou, že? Což moc v tom repre srazu nevídáš, protože ten trenér má přece jenom jako možnost si ty hráče vybrat. Že? Pochopitelně chceš ty nejlepší, takže když se ti hádá De Bruyne s Courtoisem, tak seš asi v koutě, že si neřekneš, hele, domluvte se, nebo jeden z vás bude doma. Že? To jako... Ale je to zajímavý, že se prostě pohádá repre hráči, který ještě dost nedávno působili jako velmi sympaticky, protože v té Belgii nebyl jako hráč, který by podle mě byl někomu vysloveně nesympatický, prostě De Bruyne mají všichni rádi, Hazarda mělo spoustu lidí rádo jen tak, takový je to zajímavý za mě, jako, že jsem, já si nepamatuju, že by se někdy pohádala prostě reprezentace, takhle, jako. Možná nějaký Francouzi nebo Italové někdy. Nerozvádzali se Francouzi na 2010? Možná. Mně se zdá, že ano. Že jo, jo, bylo tam něco s Evro, ještě to pamatuju. Tam nějak odjížděli s tím autobusem vlastně, nějak divně, no. Tam Evra to nějak očíroval určitě. Jo, Evra právě odišel z World Cupu. Aha. Určitě Evra odišel z World Cupu. Ale jestli to tam nebylo proti trenérovi, nebo proti svazu, nebo proti někomu. Já si myslím, že jo, no. Že nevím, jestli to... Nemyslím si, že to bylo jako, že se pohádali hráči, ale já mám pocit, že to bylo něco se svazem. Každopádně psychická pohoda tam asi nebyla v té kabině. To koučoval Blank, ne, tehdy. Je to možný, no. Teďka. Blank? No, byl repre, ne. Mně se nezdá, že by to bylo pod Blankom, kamarád. Podle mě nie. Nevím. Já vím, jako, jenom mi to tak přišlo. Se podívám schválně, kdo tam trénoval 2010. No nic, to mě jen tak jako, mě jen tak to jo, ale určitě je to velký vplyv, že prostě ten Bilagičan tam celý rozhádali, aj to vyjadrenie toho De Bruyne a podobně, hej, to jakože... To bylo hustý, no. No, k tomu se dostaneme ještě v hero časti. Takže... To sú vlastne Belgičania. Poďme tu Brazíliu. Luky, pozeráš tie highlighty, alebo nepozeráš? Asi nie teda? Ne, furt ne. Čakám, nepozeráš, až mi to nikto pošle. Ty si teda tú Brazíliu už tak trošku vychválil. Dve výhry. Zajtra nám hrajú ďalší zápas. Uvidíme, ako to dopadne. Každopádne Brazília, ak sa nemýlim, má už istý postup. Má istý postup. Takže môžu predotovať. Ako na teba takhle pôsobia Brazíličania? My sme ich pasovali do pozície teda najväčších favoritov. Jo, tak sorry. Ten no. Raymond Domenech to trénoval. Jo, Domenech, presne. Mm-hmm. No. Brazilci veľmi pozitívne. Samozrejme, ten druhý zápas bez Neymara bylo vidieť, že je to hodne iný a presne sa dělo to, o čem som mluvil, že vlastne Neymar je asi jediný hráč, ktorýho Brazilci nedokážu nahradiť a presne nemôžeš to udiať tak, že místo Neymara tam dáš Rodriga. Což na všech tých krajních jako ostatních postech to tam môžeš vymieniť a tak dále. Rodrigo vlastně šel na polčas mimochodom, nie? Šel, ale šel dolů Paketa a zůstal tam furt Fred Casemiro, takže jsi tam měl jako dva střední záložníky. Jo, ale jsem myslel tak, který ty si povedal, že nevíš nahradit Neymara a Rodrigo, ale vlastně, že to s Paketom moc nevyšlo první polčas. Mm-hmm. Nahraděně, nie? A šel vlastně Rodrigo hrát na tu pozici. Jo, šel, ale vlastně museli změnit ten systém. Už tam nemohl hrát Paketa. Víš, že nemohli hrát, jo. Takže hraje Rodrigo, Paketa a za nima Casemiro, ale už to bylo prostě jištěný tím Fredem. A v ten moment samozřejmě tam může hrát ať už Rafinha nebo Rodrigo a tak dále, ale už je potřeba ten systém jakoby upravit. No. Takže to Brazílii by mohlo trošku chybět a já doufám, ale že bude na tu vyřazovací část ready Neymar, protože pro Brazílii to bude hrozně důležitý. Ale obecně jinak mě Brazilci hrozně baví, jsou i silný směrem dozadu,
Ten Danilo na té pravé straně funguje skvěle. Alexandro hraje jako nad očekávání velmi dobře. Militao ohrál druhý zápas, ne? Mýlím se? Jo, protože on měl lehký zranění, Danilo. A to je jedno v podstatě, akože aj obrana celkovo hrá dobré prostě. Jo, prostě obrana hraje dobře. A i ten Alexandro, který jsme jakoby kritizovali, tak ještě před začátkem, tak vlastně ve finále hraje dobře a vůbec na něm není znát, že v Juventusu je jalovej. S tím, že ale má dost defenzivních úkolů, jakože on tam nemá vůbec ofenzivní úkoly, nebo hrozně málo, on tam měl tu jednu střelu, ale jinak tam po něm chtějí primárně jako defenzivní povinnosti má. Takže a evidentně mu to vyhovuje víc. No a obecně prostě Brazílie je fakt silná, hrozně mě baví a hezky se na ně kouká, to je taky asi důležitý. A pěkný dresy, no. Mají pěkný dresy, no. Pěkný dresy, no. Kanárci, vej. A Richarlisonův hype trošku opadl, že v tom prvním zápase tam dával nůžky a dával ještě jedno gola. A co mu říkáte na to, že hraje místo Jesuse? My jsme to očekávali, protože my jsme robili ten preview podcast a tam jsme vlastně vravili, že Richarlison je vlastně pre Čičeho striker číslo 1. Ako nikto ho do zostavy nedal, ale zhodli jsme sa, že nás to neprekvapí, teda keď bude hrať. Čo sa vlastne ukázalo, že tak to bude a je to tak. Proste už len to, že bol v nominácii, akože proste fakt je to typologicky úplne iný hráč ako všetci ostatní. No to je, no. Úplne typologicky iný, čiže ja som Richarlisonovú nomináciu nejako extra nekritizoval. Ja som vravil, že typologicky iný hráč, proste, že to miesto si tam asi nejako zastane. Čo sa ukázalo zatiaľ ako celkom pravdivé teda. Ale akože v ideálnej zostave by sme ho asi nemali nikto, tak hej, tak to je asi každému jasné, ale vie to zmeniť proste nejako predsa len. No je vidieť, že tí trenéři mají proste nejaký svoje asi... Svoje kone. Protože třeba, že hraje Rafinha na úkor, potom sme sa bavili, ale sezóna mu moc nesedí v tý Barcelóne a Rodrigo proste je takovej stabilní, ako... dobrý hráč. Já si myslím, že on tam chce mít kámo, ale leváka, víš, protože on, i když střídá Rafinhu, tak tam chodí Antony a Rodrigo chodí doleva. No, jasně, no. I tak bych toho Antonyho tam klidně dal spíš než toho Rafinhu. Já taky asi, no. Každý ten trenér vidět, že prostě má ty své hráče, no. Stejně jako si myslím, že zase bude hrát Pavard prvýho běka místo Kundeho ve Francii. Jo, bych se klidně nedivil. Dost pravděpodobně. Zrnil se Lucas Hernandez, ale tam to Hernandez. Ale... jako, změny nezastavíš prostě. No, který teda je... to je výborný. A to chudák, tohle tam měl hrát základ od začátku. No, jako jednoznačně, to si myslím, že tohle zranění je pro Francii, ty vole, jako mega posun, když to řeknu, že se to zní debilně, no, ale jako... No, to vlastně je to stejný jako s tím Rafinhou, že prostě hraje za ten tvůj kůň, víš to. Stoper, levák, no. Vlastně štěstí v neštěstí, no. Snad ten kluk neskončí, jak se psalo, to byla pěkná. Jo, to snad ne, no, snad ne. No, takže tak, no, ale no. Co říkáte na toho, na Onanu a jeho finty? Ty vole, já to jsem aj zabudl, že víš, jsem to dělal do podcastu. Jako je něco, co se tam jakože reálně není udělalo. Já jsem počul teorii, že vraj trenér nebyl spokojný s tím, akým herným štýlom hrá Onana. A že je vlastně... Že hral moc konstruktivně. Že až moc si, jakože No tak Frér byl... On byl na půlce skoro jednu chvíli. Jo, on byl na polke. A že vlastně to se mi nebačí, že... S balónem byl na jistotu. No, no jasně, no. Já jsem to viděl. Maj rozehrával. A jemu se to nalíbil, no. To bylo vtipný, že ten stoper jeden, to si... Jsem si to pouštěl, ten nevěděl, jestli má jít do té brány, víš co? Ten to vůbec nechápal. Co se jako děje. A váš názor na to? Jako za mě, tak si ho vybereš, toho hráče, Onana, který vytlačil prostě Handanoviče, který chytal, no já se nepamatuju se jinde než v Interu, takže řeknu celý život v Interu a velmi dobře. A je to prostě novej moderní golman, který takhle hraje, takhle naučený, tak proč si ho bereš, když chceš, aby ti stál na čáře, jako před 10 lety, že jo? Takže, a na druhé straně ti dáš také pokyny. No jasně, no, ale prostě je to... A on to nerešpektuje? To je zase těžná na zvážení. No jako jasně, že... Ale to, že my máme radí golmanov, ktorí hrajú nohami, jedna vec, a na druhej strane, keď ti trenér povie, že kurva, tak neútoč, lebo potrebujeme ťa, napríklad, ja neviem, teraz to presuniem to
od brankára na beka, povieš bekovi, počuj, nemôžeš jazdiť dopredu na ofenzívne výlety, lebo na ofenzívne výlety tam jazdí na tej ľavej strane, ty musíš viacej brániť a ty proste sa nebudeš vrácať, alebo budeš chodiť na tie ofenzívne výlety, tak nerešpektuješ teda to, čo ten manažer rozpráva. A je to dosť na zváženie, teda, že či vlastne ona na... No a co by ale byl důvod to toho... A co je důvod toho, co by mu řekl? U těch beků to chápu. A co jako řekl Lanovi? Jakože nehraj konstruktivně, protože... No jasně. Že... Tak si, co, si co je vlastně jako by... ten, že nehraj konstruktivně, protože na to nejsem zvyklý. V roce 2012. Může to být taky člověk, že... Představte si, že by v roce 2012 přišel do španělský repreka ho nějaký trenér a řekl by Xavimu, Iniestovi s Busquetsem, no a hrajte nakopávaný balón. No jasně, no. Jako já nevím, no, jako za mě, když si toho hráče vemeš a pak mu řekneš, hele, hraj jinak, tak takhle, určitě by si neměl dovolit, jakože ne, nevíme, co se tam stalo, jako jestli on na prostě na hlavu, podle mě. Vybouchnul, ale ten frajer, ten jejich trenér, jsem čet, já jsem to možná poslal i do skupiny, někdo psal komentář, že je to jediný hráč, který dostal snad dvě červené karty na jedno mistrovství světa, a že teď to trénuje, a že prej to byl vždycky strašný magor. Takže Bůh ví, co, jak mu to vůbec řekl. Že? No jasné, no. Že my nevíme zákulisy, ale zase vravím, že na druhej strane aj nerešpektovať nejaké pokyny manažera tiež nie je fajn. Keď ti manažer povie, počúvaj, vykopávaj peťky, lebo vpredu máme proste dvojmetrové hovado, ktoré tam bude vyhrávať súboje a ty to budeš pinkať stopérovi, ktorý si to nevie spracovať a nevie to rozohrať, tak si kreten. No tak to jo, to je zase něco jiného. Ja, my zase akože nevieme presnú situáciu, snažím sa to nejako dať tak, že by sme si to vedeli predstaviť, že aj to nerešpektovanie teda tých manažerových pokynov, hoci všetci sme za to, aby brankár vedel hrať nohami, môže byť v nejakom zmysle podľa mňa dosť blbé. No. Čiže ťažko, ako mne sa osobne ťažko z tejto pozície odsudzuje jedného alebo druhého. Pretože fakt, tak my nevíme. Manažer, no práve my nevieme, proste keď ti fakt manažer povie, počúvaj, vykopávaj to, lebo nemôžeme hrať konštruktívne, lebo kokos, ten v zálohe nevie prihrať, ten si to nevie spracovať, jednoducho proste vykopávaj to a ty to budeš robiť dokola, budeš hrať nakrátko, budeš strácať lopty alebo niečo, tak zjavne asi ten manažer sa očakáva, že by mohol mať nejaké väčšie taktické znalosti alebo že je tam nejaký aspoň plán, ktorého chce sa držať a ty to nerešpektuješ. Hej, takže to je len taký môj názor na to. Počkej. No a posledná skupina, Luky, začneme ešte... teda tebou, to je... No hele, a teď jsem to chtěl říct, kámo, zítra je zápas Srbsko-Švýcarsko, doporučuji všem se na to podívat, místo Brazílie a Kamerunu, bude to dost záživnější, víte proč? Takže protože Srbsko versus Albánie. Srbsko versus Albánie právě, to jsou Albánci všechno. No, jasně. A to bude takový peklo, to bude takový peklo. No, lehce vstoupit, kluci, Španělsko-Japonsko 1-1. Ty vole. Což znamená, že za to. Ale je tam Varko. Je tam Varko, jo? Je tam takže Varko. Takže by Němci nešli, ale oni... Jo, Němci tam. By za tohle stavu nešli kvůli skóre, protože... Nebo ne asi kvůli kartám, protože oni mají stejný skóre. Ne, vzájemný zápas. Tak vzájemný zápas ještě tam, jo? Jo, oni vlastně prohráli ten vzájemný. Ale tak Němci dají třeba 4. A co je důležitější, skóre nebo vzájemný zápas? Skóre je první. První je skóre. Skóre je prvé. Ale potom, potom sú strelné góly, myslím, nie? Druhý ukazovateľ. Takže ak Nemci dajú ešte jeden. Góly sú až na konec. Myslím, takže strelné góly sú druhé. No, oni mají teďka, jako oba dva mají skóre jako nula. Mají 3 strelený, 3 obdržený góly. Takže pokud Němci dají ještě druhý gól, tak i pokud Japonci udrží remízu, tak půjdou Němci dál. Ne, Němci jsou třetí jako v live tabulce. Tam musí být vzájemný zápas určitě. No to bude vzájemný, protože mají teďka stejný skóre. 2-1, 2-1. Ty vole, 2-1. Tak to se zbláznil. Tak to je úlet. No ale to v tom případě znamená, že Němci nepůjdou dál. Takže Němci jsou v prdeli, čiže ono, že by museli dát 6 gólů. Čiže ono už bolo 1-1, kámo, a oni dávali na Varko. Varko na 2-1. Druhý gól. Na 2-1, kámo, Varko to bolo. No ale už to pinklo. No už to tam je, už to je 2-1. Ty vole, ale co, jako za jakých situací teďka můžou Němci postoupit? Musí Španělsem si vyrovnat. Musí Španěle vyrovnat. Dva góly. A jo, jeden aspoň. Budou mít lepší, no budou, jak to, tak Japonsko by mělo, když se Japonsko remizuje, tak bude mít nulu, že jo. Oni musí 6 gólov, kámo.
Němci musí dát 6 gólů. Hele, a jak je to tam nalosovaný, jako když Japonci budou první, tak s kým jdou? No s Portugalcema, ne? Nebo něco takového jsme říkali. Ne, půjdou právě, že Portugalci byli první, že oni půjdou s druhým, takže Portugalci půjdou se Španělama asi. Ale no. Protože už v 8 finále se mali ztratit Španěli. Ne, s Marokem jsme říkali, ne? S Marokem. No. Říkali přece. Fakt je, asi na to radši serem, jinak tam zase budeme hodinu to. No ale každopádně no, zajímavý minimálně. Jo, s Chorvatama tam půjdou teda Japonci. A s kým by šli Španělé? To je otázka do chatu teďka, jestli to někdo víte. Že pokud Španělé budou druhý, tak s kým by šli? Chorvatama. Ne. No s Chorvatama půjdou už Japonci. A nejde Moroko. Moroko. Jo. No takže s Marokem. Španělsko no, s Marokem. A s kým jdou teda Portugalci? Uruguay, alebo Brazília, alebo Tito. Jsme se dostali úplně na druhou polovinu, že Brazílie má na druhé straně, ale to je jedno. Pojďme dál, ať protože už jedeme hrozně dlouho. Pojďme dojet tu veřejnou část. Co na tom ještě poslední skupina. Portugalci. Jo. No. Ano, posledná skupina, že vravím, že pojďme na Portugalcov a prerušili s těma právě tými Japoncami. Takže Luky, ty si fanoušek Portugalska, ako ti prvý zápas si vlastne kritizoval, že keď to nebavilo, aj keď tam potom nakoniec padlo tých 5 gólov, druhý zápas si už teda viacej chválil, proti tomu Uruguayu, ako to vidíš? Jo, jakože druhý zápas extrémne pozitívne s tou Uruguayí, to bolo skvělý, jako vysoce pozitivně to prostě vidím, no. Ten zápas s tou Uruguayí fakt hráli dobře, jsem rád, že se vrátil do sestavy Pepe, byl fakt dominantní a mě vysloveně nevadil Danilo. Jasně, on tam zavinil jeden ten gól, ten myslím, že první, co dostali Portugalci, nebo druhý. Ne, první gól, co dostali Portugalci, jak zavinil Danilo právě. Ale jinak mi v tom zápase nevadil a na tom stoperu mi přijde jako relativně v pohodě, v záloze je jako úplný traget, ale na tom stoperu ještě OK. Ale bylo vidět, jak teďka byl na hřišti Pepe, tak to je úplně jiný level, jakože naprosto dominantní výkon. A doufám, že Pepe bude i v těch dalších zápasech v základu. Hrál fakt skvěle. Takže a i mi přišla celá ta obrana s ním jistější. Takže tolik k němu. Střed hřiště za mě jsem byl rád, že nenastoupil znova Otávio. Bylo to teďka teda defenzivnější, že tam hrál Ruben Neves a William Carvalho jakoby spolu. A Bernardo měl takovou tu ofenzivnější úlohu. Já upřímně bych radši viděl uprostřed radši Bruna s Bernardem, ale ty vole, co musím říct, tak ten William, ty vole, Carvalho se mi letos líbí na to mistrovství. Že jak byl tragický na těch předchozích, tak letos mě i baví a kdo mě naopak přijde jako fakt špatnej, tak je ten Ruben Neves. Jakože on není nic směrem dopředu, nic moc směrem dozadu, prostě jako totálně nevýraznej. Takže bych klidně se nebránil ani tomu, kdyby on seděl a hrál tam buď William nebo Palhinha. Který jsou prostě defenzivní a dokáží přerušit ten protiútok, protože ten Ruben Neves je fakt směrem do zádu špatný. A nebo mu prostě jenom se nedaří tohle mistrovství, to nevím, ale mě, když jsem ho viděl v lize, tak mi přišel jako mnohem kreativnější, tady mi přijde takový zabržděnej, že se bojí něco udělat. No a směrem dopředu jako jediný, co mi tam chybí, tak je Rafael Leao, kterýho ty pičo! Kostarika. Jo, sorry, ale 1-1. Ježiš. Ty krávo. Tak tady se dějou věci. Ale kámo, počkej. Počkej, jdi tady. Nespoileruj. Kámo, jestli Costa Rica vyhraje, tak by vypadli i Španělé. Ale piču. No bez prdele, oni mají teďka 4 body Costa Rica. Takže když Costa Rica vyhraje, tak by skončili i Španělé ve skupině. No mohli by Costa Rica vyhraje, kámo. No teď, já říkám, když vyhraje. Představ si, že vyhraješ nad týmem 7-0, kámo, ale ten tým pak postoupí kámo místo tebe. Kurva, pojďme Costa Rica jeden, ty vole, mám rád Němce, ale kurva,
Kostarika ve vyřazovací části a Španělsko skončí ve skupině Let's Go. A ten Neuer byl velký. Jo, to byla chyba Neuera, no, chyba Neuera, ty vole. Ty vole, kluci z Kostariky si žijou svůj sen. Konec, to by museli do Španělové dát dva góly a Němcové vyhrát. To už jako jo. Kamo, jak to Japonsko může prohrát prostě s Kostarikou, ty vole. To nechápu. No takhle Němci, vole, si marou 1-1 teďka, že jo? No jasně, ale... Vyrva. Ty Němci krása. Němci si řeknou, nejdeme my, nejdete ani vy a je to. No jasi. Jo, taky poděláme taky. Kostarika Japonsko. Kokos, tak to... Tak to je dobrý nervák takhle při podcastu, ty vole. Inak na Hero Hero budeme rozoberať, kam s Hanzi Flickom vlastne od nového mesiaca, že ktorý tým by mohol kaučovať. Takže ak nie ste na Hero Hero, tak tam choďte, budeme tam rozoberať okrem iného aj Hanziho Flicka a yes. Jeho budúcnosť, neviem, do United ide teda Bayernu. Ten hák, či ako ostane Bečko Bayernu. Aby šiel po ceste. No první by si měl stříhať do Plešat, aby měl šanci byť úspešný a pak môže začít trénovať. Já byť teda novým vedením Juventusu, tak Flicka berem hned, vole. Napište ještě, pánové, co se o to myslí. Vole, bolo mě. Jo, zdravíme ještě pána, ty vole, do Mnichova. Já můžu napísať. Já můžu napísať. Yes. Ale já jenom dokončím myšlenku s těma Portugalcema, tak poslední asi věc, co mě tam trochu chybí, tak ten Leao ještě kdyby hrál místo Felixe. Tak bych byl spokojenější. Ty kokos! Teďka tam, hele, Musiala teď. Hele, jinak pojďte pokračovat někdo další, protože mě se vypla kamera, tak já si jenom zapojím. Tak můžete klidně, předávám slovo dál. Může Dan. Čo ty a poslední skupina teda, Portugalci, Uruguay. Přímě ale z této skupiny jsem moc neviděl, musím se přiznat. Vlastně od Portugalců jsem viděl jen první poločas s Ganou, což bylo 0-0. Pak jsem usnul, protože jsem přišel z noční, takže padlo 5 gólů za poločas, no, takže to bylo celkem unlucky. A vlastně viděl jsem, to nevím, jestli jsem viděl něco jiného, asi u néhle. Možná jsem z téhle skupiny fakt neviděl nic jiného, takže se nemůžu moc vyjadřovat. Vím, jakože Bruno září, musíme vyzdvihnout z toho Portugalska. A září v decembru. Cože? Že září v prosinci. Jo. Že září jo. V prosinci. No, tak moc toho nemám. Ty. No, ale ta Uruguay je strašně slabá. No, Uruguay je zklamání. Jako, kdybych si... To... Uruguay má, tam má takový štěstí, že tam je aspoň ten Valverde, protože jinak by tam musel hrát nějaký jiný, tam starý dědek, a to by byly už úplně hotový. Když ten Bentancur hraje jaký dobře, ale prostě ty vole, ten Suárez, Cavani, to jsou strašní pokusy na tom hrotu. Mně se ta repre strašně nelíbí, jako kdyby měli prostě jedny hráče na 20 let. Je to škoda, let. Protože mají asi jako nejlepší soupisku. Ale kámo, Suárez nehrál vůbec špatně jako proti Portugalcům, když tam šel z lavičky. Jako Cavani byl hrozný. Ale Suárez nehrál teda za mě vůbec špatně jako od té doby. No z té lavičky, ale předtím to bylo zase opačně, že šel první, nejdřív hrál Suárez a to bylo jaký slabý, ty vole, já nevím. Okay. No. Já jsem neviděl ten první zápas Uruguayců, jsem viděl jenom s těma Portugalcema a tam mě právě Suárez přišel jako velmi dobrý a velmi nebezpečný. Je to škoda. No nemám jako z nich vůbec dobrý pocit. Vždycky to byl takový ten tým, který pro mě nechceš potkat v té vyřazovací části. Makoři, že jo. Prostě vyhecovaný Žani a teď je to takový, nevím, no. Jakože furt ty hráči jsou s obrovskýma kariérama, doplněný teda nějakou mladou kvalitou, ale přijde mi to takový... Taky jsou autoři nejmlnějšího zápasu v historii World Cupu snad. A hlavně všim nechytá Musela, to je prostě strašná ztráta. Stalo se to někdy předtím? Tam trafil iba Valverde. Tamhle trafil Valverde tu... konstrukciu brány a to byla jediná asi strela, ne? No a to se nepočítá, myslím. No, ne, to není dobrá. To se nepočítá, no. Já vím, že ne, ale jakože vravím, že vlastně trafili jednu tyčku. Což, a to bylo vlastně všechno. Ty jsem nikdy nepochopil, proč se střela na bránu, proč se ta konstrukce nepočítá jako střela na bránu. To, jako my, protože asi oni to chtějí mít jako se zákrokama. Tomu, taky to nedává smysl. Jako asi zákroky. No jasně, no. Ale jako...
A asi tak máš střely na bránu, které jsou bloklí, že jo? A je to jakoby odlišná statistika. Tak lidi, může tam být statistika tyčí, vole, nevím proč, když dneska je ty vole mapa, kde běhá hráč celý zápas, proč nemůže být kolonka tyč. Jako, víš, jakože... Jinak na Discordě nás ľudia hypují, že máme začít zpívat kostarickou hymnu. Když dají gola na 2-1, tak jo, tak ji zaspíváme. To už budeme jakoby asi na Hero, protože za chvilku budeme jakoby... Už jdeme na Hero. Aha. Tak když Kostarika postoupí. Tak jsem chcel premostit, víš, na to Hero, že prostě yes. Vzpomenul jsem a že teda jdeme, no. No, tak jo. Tak yes, jdeme. Takže jo, takže děkujem všem, kdo to poslouchali na YouTuberistu, děkujeme klukům Plešatej dárce a řidič, aneb Lubo a Dan. A vidíme se s váma na herohero.co/fotbalnetradičně. Velko, co tam všechno budeme probírat jenom v rychlosti? Nové angažmá Hanziho Flika. Vypnul se mi záznam, už nemám místo, chlupci. Dal jsem omylem HD asi. Kurva, takže ty nemíš, ty to je, nemáš problém jenom se řízením, ale obecně v životě, vole. Já jsem bez problémové. Kurva. Takže YouTube-ová verzia končí aj tým, že vlastne Ľuba na Hero neuvidíte, čiže víte, aj to je výhoda, hej, že proste idete na Hero verziu a konečne na ten proste prijebaný ksicht nemusíte pozerať. Takže... Asi je tam spoustu bonusov, tohle je jeden z nich. Ne, asi. Lidi, co se koukáte na audio celou dobu, že vidíte Ľuba, tak můžete jenom přepnout teďka na video, už tam nebude. Ale jako... Už tady jsem zas a nabízí mi to jenom HD a 4K. Co to je? Dobrý. Tak jo. Jsem zpátky. Sakra, no, tak nic. To už se odstřihněte. Musíte se pak spojit. Pokaz. To tak. Už odstřihněte. Čau. Jo, čau, ahoj.